Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, noví hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Ano, vážení posluchači, slyšeli jste správně. Středa, 21 hodin. A to je čas, kdy tu máme prakticky každý 14 dní pořad Středa, debaty je třeba. No a dnes jsem si pro vás připravil takový dva bouřliváky, spíše než takové usedlé, že? A kdo to jiný je než Jirka Černohorský? Ahoj Jiří. Ahoj Pavle, zdravím posluchače a diváky zároveň. Ano, toho zdravím vidíte. Mého kamaráda, kterého představíš a já ho představím dřív a to je Pavel Krejčí. Ano, a Jirku vidíte na obrazovce, vy se díváte na televizi, Pavel bohužel nesprovoznil kameru, takže ho pouze zdravím a vidíte ho pouze na fotce. Ahoj Pavle. Ahoj, zdravím všechny posluchače, ahoj Pavle, ahoj Jirko, děkuji za přivítání. Ano, super, je to takový. Připravovali jsme to dlouho, snažili jsme se s tím něco udělat, aby to nějak vypadalo. No, ne vše se podařilo, ale aspoň něco. Tak, jak jste slyšeli, pořad Středa debaty je třeba, je o tom, že si vlastně hosté přinesou své témata, nebo alespoň by měli. Pokud ne, tak určitě vždy je o všem možném povídat. Tento týden toho máme tolik, že ani naši hosté prakticky všechno nejsou schopní sledovat. Opravdu to je neuvěřitelný. Třeba ta naprosto nová aféra s těma odposlechama na Slovensku, s tou Gojlou bývalou, tak teď, co se tam provalilo, to je tak nehorázná záležitost. A je to přesně o tom, o čem tady pořád všichni povídáme a kvůli čemu nás neustále ty sluníčkářský média napadají, že to není pravda. No teď se to ukázalo, teď je to tam úplně jasně řečeno vrchním prokurátorem slovenským, odposlech, všechno. No, takže je to jasný a ticho po pěšině. Nikdo, že by řekl z těchto médií nebo z těchto různých sluníčkářských webů, z různých neziskovek, pornohereckých a podobně, že by někdo řekl sorry, měli jste pravdu. Ne. Hledají se další a další pitomosti, které můžou vytáhnout na nás a už to jde do takových extrémů a do takových grádů, jak jsme tady už říkali, že opravdu už to nemůže skutečně dlouho trvat a musí se to všechno neskutečně provalit. Především také proto, protože víme dobře, že ta chobotnice má hlavu ve finančnictví, bankách a podobně. A Jirka tu má další výbušný materiál, na který se dneska taky kouknem, o švýcarských bankách a vůbec jak to fakt funguje. Je to potvrzený nějakým tím bankéřem, který tam dělal, že jo, Jirko? To všechno potom si povíme. No, ale nejdřív bychom mohli začít asi trochu nějak jemnějš. Já ty banky bych nechal až na trochu díl, protože do toho, jak se zabředneme, tak do toho, jak zavřednem, tak už se z toho prostě nedostane. Tak je to až do konce, jo? Protože já to znám, to je neskutečná věc. Možná, že nejdřív dáme slovo Pavlovi, který má asi nějaký jiný téma, ne? Nebo Pavle, ty nemáš nic, co by si měl na srdci? Já si myslím, jestli něco říkal. Já jsem spíš čekal, že Jirka přitáhne ty jako nejžhavější témata, co se týče té domácí scény, protože na té, já se spíš pohybuju, jak víte, spíš na té mezinárodní scéně. Ano. Sleduju americký Infowars a to, co se děje ve světě. Takže ta domácí scéna mi trošku uniká, ale samozřejmě něčeho si všimnu. A my taky, jak už jak si na začátku říkal, tak ty konotace
vlastně existují nejen v zahraničí, v zahraničních státech, jako třeba teď s tím Slovenskem, jo. To samé, co se děje na Slovensku, se děje i u nás. Samozřejmě. Udělo, jo. Nevím, jak to je teď, ale děje se to po celém světě. Tak příkladem je Amerika, že jo, co si budeme povídat. Obama, ten byl úplný rekordman v překračování pravomocí prezidenta Spojených států a od poslechy nařízený, od poslechy, kde dokonce hlavy cizích států odposlouchávali, že jo, jako Merklovou a podobně. Ano. To byl úplně jiný level, jo. Takže tohle to se prostě děje po celém světě a jak se nám vždycky legislativci snaží nakukat, že od toho tady máme zákony, že jo, a GDPR a tyhle ty věci, jo, aby jsme mohli být, aby jsme mohli v klidu spát, protože naše osobní údaje se přeci nezneužijí. To přeci ne, to my nikdy. My nikdy nepřísaháme. Hele, teď jsem slyšel, Pavle, že, a nevím, jestli to je pravda nebo ne, že někomu přišli na kontrolu z finančáku a podobně, jo, nějaké firmě, a on jim řekl, no ale bohužel, GDPR, já vám nemůžu ukázat vůbec nic. A oni koukali a nevěděli, co mají dělat. Jo, byli spíš zmateni v překladu, jo, že jestli přijde kontrola finančáku, tak to asi neukecáš na GDPR. No ale jako opravdu v první chvíli prej nevěděli, co, protože je třeba používat jejich zbraně proti ním. No. A někde jsem to slyšel, jako mi to jenom vyprávěl, a že prý to byla hrozná sranda, že prý museli se jít někam poradit a pak přišli znovu a ale byl připraven. Stejně. Pavle, ale tady tohle z toho, co se týče GDPR, právě já jsem se třeba taky bavil o tom s Martinem Mojmírem Bémem a tam jsou určité věci, kdy třeba oni říkají, že vlastně když tě takzvaně odstavijou web, jo, ty seš povinen ten web odstavit až na 90 dní, což je pro každého, kdo třeba přesto podniká, naprosto likvidační. Ano. Tak oni chcou po tobě právě poskytnout ty informace o klientech a o těchto věcech. No, právě a na to se vztahuje skutečně. GDPR, takže jako oni tady v tomhle směru opravdu takzvaně to jde proti jejich vlastně jakoby zájmům, když oni chcou něco vyšetřit. Ano. Prostě to je to, co oni vymysleli na jednu stranu, má teda jako nás ochránit a na druhou stranu to ochraňuje vlastně i zloděje a zločince. Je to tak, no, je to docela zajímavý a opravdu je třeba fakt jejich neustálý výmysly použít proti ním, i když to kolikrát vypadá jako nesmyslně, že to nejde, tak ono by to nakonec šlo. Ale je třeba se na to skutečně zaměřit a trošku si s tím dát práci a ono by to mělo jít. No dobře, Pavle, já nevím, jestli jsi nezapomněl, ty jsi patrně chtěl asi něco říct o tom Turecku, co se tam děje, protože to je docela zajímavý, já jsem vůbec nevěděl, co si o tom mám myslet. Komu jako by mám fandit, rozumíš tomu, když to řeknu tak nějak úplně lidově. Nakonec se ukázalo, že proti tomu Erdoganovi, nebo jak se jmenuje, proti tomu Turecku, Erdogan se prakticky postavili naprosto všichni, včetně Ruska. A ono ho to vůbec nezajímá. To je docela zvláštní situace, jak je ten svět prostě naprosto neschopnej v takovýchto situacích. On umí pouze řešit pomocí toho, že někoho zadluží a pak pomocí peněz a různých sankcí a podobně, ale Turecko to nezajímá. V tu chvíli prostě oni si budou dělat, co chtějí. Na druhé straně, já jsem si myslel, že ten Turek skutečně tam chce osvobodit to kurský území od těch různých, já nevím, co to tam je, aby tam mohl nacpat ty uprchlíky, kterých tam má asi tak 4 miliony nebo kolik, tak aby je tam mohl dát, tak jim chtěl jaksi připravit nějaký území. Já jsem si říkal, to není vůbec špatný nápad, protože jinak se to tam mlátí v té severní Syrii, neví nikdo, kde je, co dělá levá, pravá, a takhle by to bylo docela elegantní řešení. No, ale
Nevím. Jaký informace o tom máš? Jak to cítí? Ono to je patrně asi všechno o citech, protože tam smlouvy se absolutně nedodržujou. OSN na to každý kašle, že jo. Na Ameriku už teďko taky, na Rusko taky. Dělá si každý, co chce. Tak už to snad bude opravdu jenom o tom, jestli to má význam jako pro větší skupinu lidí, to, co dělá, anebo ne. Pokud by to mělo opravdu mít význam pro ty 4 miliony uprchlíků, aby je tam mohl nacpat zpátky a tím pádem byli uklizený vlastně před tím světem, no tak by to mělo docela význam. Nebo jak to cítíš ty? No tak uprchlíci jsou nástroj, jo. Stejně tak jako u nás jsou politickým nástrojem, tak v Turecku jsou politickým nástrojem na tlak vlastně, použití tlaku na veřejnost a zároveň samozřejmě na to mezinárodní společenství. A původně, já sám jsem, přiznám se, že jsem sám v šoku, co Turecko rozjelo, jo, protože původně já jsem vůbec nevěřil tomu, já jsem se bavil s kamarádem, s Alexem, který vlastně v Kurdistánu žije, teď se tam žení, takže jako masakr, a neustále mě zpravuje jako o informacích, mimochodem teď byl na zasedání Forum 2000 tady v Praze, takže jako člověk, který opravdu ví, o co jde, je to velice jako fundovaný a vzdělaný člověk a v tom Kurdistánu působí a my jsme měli takovou jako zásadní při, jo, já jsem nevěřil tomu, že by Spojený státy, což je vlastně rodná země Alexe, to on je Američan původně z Bostonu, a mně nenapadlo nikdy, že by jako Turecko mohlo takhle, jakožto člen NATO, jo, vlastně si dělat absolutně, co chce. Jo, mě to připomíná 30. léta Evropy. Jo, prostě to, co dělá Turecko teď, tak to dělali přesně nacisti. Oni porušovali všechny dohody a vlastně nikdo proti ním jako neměl sílu zakročit. Jo. A původně totiž to vypadalo všechno jako mírová operace, že vlastně, a taky Turci to tak tvrdili, ve shodě se Spojenými státy. Jo. Pentagon ten je úplně z toho v šoku. Oni nevědí, co mají dělat. No. Jo, člen, no takhle, člen na to, největší tak, člen na to prakticky po USA, no, že jo? No, největší armádou. Vlastně šéf na to, tak prostě teď buď to je to tak, že opravdu nevědí, co si s tím počít, anebo je to celou dobu plánovaný. Jo, ono, u toho Trumpa já samozřejmě bych mu chtěl věřit, ale pořád tam jistou jako nedůvěru mám samozřejmě, protože on taky studoval na stejných školách, co zbytek těch prezidentů a podobně, jo. Ano. I když oni se všichni tváří, že ho nenávidí a tak dál a že bojuje s tím deep statem, jo, tak jako může to být všelijak samozřejmě. Já se teda pořád domnívám, že on hraje za tu správnou stranu, protože tomu deep statu jde po krku a je to vidět krok za krokem, jo. Mm-hmm. Ale v případě toho Turecka, prostě původně to mělo být tak, že Turecko mělo vytvořit bezpečnostní koridor, kdy měli uchránit ty... tu Sýrii vlastně, nebo rozhodně ten koridor pro uprchlíky měli uchránit před zbytky Daesh a vlastně jestliže měli vniknout na to území Sýrie, tak měli zbytky toho Islámského státu porazit, jo, nebo prostě vyčistit. Začalo to výmluvama, že prostě ty kurdský v uvozovkách teroristi tady podle názoru Turecka vlastně chrání Islámský stát, jo, protože vlastně oni mají tábory uprchlický s jakoby uprchlíkama Islámského státu a i s těma bojovníkama, jenže Kurdové je tam drží pod zámkem a pod zbraněma samozřejmě proto, aby nepáchali zla, jo. Víme, jak to bylo s Tureckem, který celou dobu vlastně Islámský stát natajno podporoval výzbrojí a tak dále. Pamatujeme si, no takhle, ti lépe informovaní, nebo ti, co více hrabou na dno té králičí jamky, tak si moc dobře pamatují ty kolony vlaků plných vlastně výzbroje pro ISIS, jo, kdy vlastně s rukou, to bylo tenkrát pod Obamovým vedením, kdy s rukou vlastně Turecka šly americké zbraně do rukou ISIS, úplně nový kvéry, tanky, jo, prostě kompletní výbava, s tím, že vlastně ISIS Turecku vracela v ropě, kdy samozřejmě ty ropné společnosti, které inkasovaly z toho zisk, všechny patří Erdoganovi, jo, jeho rodině zpropadený, takže tam fungoval takhle zájemný biznis
a bylo to všechno pod kontrolou. A tenkrát jsme o tom psali články na Infowars, lidi si klepali na čelo, co jsme to za blázny a podobně, jo. No. A tenkrát vlastně jsme odhalili to, že přímo tyhle ty operace se děly pod dozorem generálů a plukovníků vlastně armády Spojených států a tajných služeb, jo, kdy tajné služby byly do toho přímo zapojený, do toho obchodu, kde přímo dodávali ty zbraně. A dokonce, když irácká armáda napadla velící stan ISIS, kde vlastně měl být i velitel An-Nusra, i vlastně velitel ISIS, ten Omar Abdul, Omar Abdul, a tak vlastně se zjistilo, že celý to bylo pod vedením vlastně americké armády. Jo? Ano, samozřejmě. Přímo bylo i natočený video, kdy ten plukovník vlastně se svýma pár lidma vede kolonu těch islamistů do boje. Jo? Natočený video uniklo. Jo? Potom víme o tom útoku na Homs, kdy celou dobu se to snažili házet na Asada. My jsme tenkrát měli vlastně ve Švýcarsku, kde byl tehdy ministr zahraničí věcí Kerry, že jo, tam řval prostě, že je potřeba zaútočit na Sýrii. Tenkrát vlastně mělo dojít k velkoplošní invazi amerických sil do Sýrie, že jo, a tam jsme tomu de facto zabránili, ne jako my, jo, ale lidi, kteří kladli odpor mediální tomuhle, a vlastně díky tomu, že nějaký blbec, který to celý natočil na YouTube, kdy FSA, jo, to je ta svobodná syrská armáda, odpálila tyhle chemické zbraně na Homs, tak oni si to blbci natočili na YouTube a hned to poslali na telefon a hned to poslali na YouTube. Jo, tenkrát vlastně jeden z prvních, kdo to stihnul ještě z YouTube stáhnout ty videa, tak vlastně byl náš kolega, který vlastně taky funguje pro NVOO, jo, a taky nám vlastně pomáhal v Infowars, tak stáhnul tyhle ty videa a díky tomu jsme byli schopni nějakým způsobem vyvíjet tlak, kde ten Kerry si na tady ty konferenci uvědomil, že lidi to vědí, že lidi vědí pravdu, jo, že to celý byla levá. A teď si vemte, Turci teda měli vytvořit ten koridor, jo, tvrdili teda, jo, ale přitom předtím spolupracovali s ISIS, jo, podporovali FSA, stejně tak jako Američani, a teď přišel Trump jakože ne, že on teda už jako nechce tohle, jo, a že teď to bude takhle. Jo, že už jako ne. A sedl, vypadá to tak, že sedl na lep, nebo snaží se sám to prezentovat tak, že sedl na lep Turkům, který tvrdili, my tam uděláme koridor, zlikvidujeme zbytky Daesh a vypustíme tam ty uprchlíky a bude všechno OK. No samozřejmě Turci hned den na to Erdogan, že jo, prohlásil, no zatočíme s Kurdema samozřejmě, to je jako hlavní cíl naší akce. No a na to se Trump samozřejmě ozval, no počkejte, to nemyslíte vážně. A ještě ten den si vyžádal vstup do CNN, do Foxu, kde řekl nahlas, no jestli tohle udělá, jestli překročí tenkou hranici, a tím myslel samozřejmě ano. Útok na Kurdy, který celou dobu Američané podporujou, jo? Ano. Tak vlastně tím překročením té tenké hranice, jestli to se to stane, tak vlastně řekl, že zničí ekonomiku Turecka, jo? Ano. Jenže všechno to může být jedna velká pohádka, protože vemte si, že Turci samozřejmě okamžitě bez okolku začali útočit. Samozřejmě v první řadě na Kurdy, nějaký koridor, ten byl ukradený, a dokonce ve spolupráci s FSA, jo? Svobodná syrská armáda, kde víme, že to byly ty samý lidi, že byli podporovaný vlastně McCainem a tady těma šmejdama z Deep Stateu, jo, tak tyhle ty samý lidi vlastně byli jak An-Nusra, tak v ISIS, tak v FSA. Pamatujeme si dobře, jak natáčeli ty falešný videa, jo, útoků syrské armády na demonstranty a tyhle nesmysly. Pamatujeme si, jak útočili chemickýma zbraněma dodávanýma saudsko-arabským šejkem, že jo, ano. Na Homs. A tyhle ty svinstva, a teďkom vlastně Turci se snaží tvářit, že teda jako bojují proti těm Kurdům, který tam ochraňujou jako ISIS, a že vlastně se tváří, že je tam zadržují, ale přitom je chránějí, jo. Takže původní operace měla vypadat tak, že pobijeme zbytky ISIS, který se schovávají jako u Kurdů, jo,
pobijeme zbytky ISIS na severozápadě a vytvoříme koridor a vypustíme uprchlíky. A takhle oni i tvrdí, že to tak jako mají v plánu, jo? Ale že všichni Kurdové, kteří drží zbraně, jsou taky teroristi, ano, jo? To měli takže vždycky tak postavení, to je pravda. Úplně to otočili, je to prostě jedna obrovská lež. A já jsem žil v omylu, jo, a dokonce jsem prohrál v sázce pivo s tím kamarádem. Normálně já jsem žil v omylu, že opravdu ten Erdogan si proti tomu Trumpovi nic nedovolí. A ono ne. Jo, on se jim splašil kůň, splašil se jim divoký kůň Turecko. A já vám říkám, že to bude obrovský průser, protože tohle to už je vlastně taková poslední kapka a myslím si, že Turecko teď rozjíždí svoji kampaň, že celou dobu zbrojilo a čekalo na to, až vlastně rozjede, a tohle je začátek toho všeho. A ještě než přidám tady slovo Jirkovi, který určitě k tomu chce něco důležitého říct, tak zabrousím do úplně divného tématu, jo, a to je Nostradamus, přátelé. Přečtěte si předpovědi Nostradama, tam to všechno je. To je úplně neuvěřitelný. Jo. Jo. Já vím, že to sem asi možná nepatří, ale možná svobodný vysílač je takový. Patří. Svobodný vysílač je širokopásmový médium, tam se to všechno musí naopak dávat dohromady. Už před 20 lety já jsem o tomhle věděl, že tohle se stane a že bude problém normálně s muslimama a že bude problém s Tureckem. Jo. A ono, když si zase vezmete zpětně ten Albert Pike, jo, co připravil ty plány pro vznik nového světového řádu, jako byla první světová válka, druhá světová, třetí světová, kdy ta třetí světová má vlastně očernit princip vlastně náboženství a princip Boha, jo, aby konečně Bůh mohl být zničen a ten princip vlastně víry, tak je to přesně tady. Je to tady. Jo, takže si myslím, že prostě... Já si myslím, že nemá cenu strašit třetí světovou. Třetí světová již dávno jede. No tohle, no takhle, ono se říká, že dávno třetí světová byla studená válka, světová válka probíhala a teď tohle je pátá světová, když už se bojím o světové válka. Ono jde o to, že samozřejmě třetí světová, nebo to už nebude probíhat prostředky, jako byla druhá a první, že jo, ale úplně jinýma. A co se týče této doby, tak největší účinky mají různý kybernetický útoky a podobně. A to už zuří velice, velice dávno. Mimochodem, Pavle, když jsme ještě u toho, dneska jsem se dozvěděl, byla to zpráva na České televizi, že USA jen tak Stirnix udělalo USA vyloženě stát kybernetický útok na Irán. Ano, za odvetu, za to, jak Irán prý napadl ty Saudy, tam tu rafinérii. Jen tak Stirnix si udělalo kybernetický útok. Tak tam oni mají válku, de facto, jo, odveta. No, ale chápej, jako oni mohou jen tak z ničeho nic si udělat kybernetické útoky. A když náhodou se stane něco jiného, tak okamžitě Rusko nesmí, nikdo nemůže. Ale já ti to řeknu takhle, tohle celý je součástí plánu, o kterém mluvil Wesley Clark, který o tom dneska už drží pusu, že dostal velice dobrý job u Obamy. Ano, v roce 2007 Jana Karásková, když tohle proběhlo vlastně nezávislýma médiema, jo, tak vlastně tenkrát Wesley Clark, zhrozen z toho, co vzniklo na stole v Pentagonu, kdy vlastně celý NATO naplánovalo útok na 7 nezávislých zemí, včetně teda poslední nenapadená zem z těchto zemí je Irán. Jo, byl to Irán. Jo, byl to Irák, Sýrie, Afganistán, Libie, jo, a vidíme, jak to všechno funguje krásně. My jsme tenkrát už v roce 2008 někdy ze začátkama Facebooku založili skupinu, která do dneška existuje, ČR a SR, proti válkám v Libii, Sýrii, Iránu a v dalších zemích. A lidi nám tam psali, vy jste nějaký blázni, ne, no, tam žádná válka není. A my, no ale bude. No, vy jste nějaký úplně pošahaný, prosím vás, jděte pryč tam tady s tou skupinou, jo. A normálně všechno se splnilo. Do dneška si můžete v historii té skupiny dohledat ty úplně první diskuze. To je hrozně zajímavý se k tomu vrátit zpětně. A tohle všechno bylo v plánu. A tenkrát Wesley Clark se zhrozením samozřejmě jako normálně člověka s tím vyšel ven. No a pak už kdykoliv se ho kdokoliv na to ptal, tak mlčel nebo utíkal před novinářema. No a potom se stal poradcem Bílýho domu, že jo, a myslím, že předtím ještě byl generálním tajemníkem NATO, jo, takže po nějakou dobu, jo, takže oni se ho koupili, jo, když už jako seš tak velký,
že a jdeš proti ním, že tě nemůžou zabít, tak ti si tě koupí. No, no, no. A když odmítneš i to, tak tě zabijou, tak, že tak jo? Prostě zlikvidujou, to je samozřejmě, to všichni víme. Já se jenom... Irán je v plánu, ten bude, ten útok, tam bude nová válka. No, ale já si myslím, že je. Vlastně ona je svým způsobem. To je moderní způsob války, tohleto. Ano, to, co dělají USA, protože hele, to už je i ta příprava. Tady jde o to, že já si nemyslím, že to je nějaký kec, když řeknu, že výrobce těch počítačových čipů prakticky je v USA a že oni tam automaticky dávají takový trojský koně, aby mohli kdykoliv, kohokoliv napadnout přes ty trojský koně, které tam jsou v těch procesorech už dorovnou daný. Jo? Takže to není problém, oni můžou udělat kdykoliv, cokoliv, jakkoliv. Proto taky ten, co to bylo, ten, ježíš, ten čínský výrobce, jak nesměl ty 5G. Huawei. No, protože oni si dělají svý, prakticky, že jo, svůj hardware a oni... Tam šlo od 5G síť, což je militaristická záležitost. Samozřejmě. To je první účel vojenský, že pomocí 5G sítě můžeš zabíjet lidi. Ano, ano. No, můžeš navádět rakety, můžeš cokoliv. Jasně. A vlastně civilní síť má sloužit k navigaci. A kdyby vlastnili Číňani, no, tak to by fakt tak nebylo. Tak to je pruser, samozřejmě, no. Že jo. To je pro ně obrovský strategický pruser. Ale nemůžou to říct takto. Počasí ty můžeš řídit. Ale nemůžou to takto říct, že jo, že to potřebují mít pod kontrolou oni. No tak si vymyslí všelijaký pitomosti. No, a to už je samozřejmě válka jako vyšitá. Na té úrovni jenom lidí se to přímo netýká, že jo. Úplně no, Evropanů třeba ne, ale no, počkejte, no, až se vyplní ty Nostrámy proroctví, jo, kde on tvrdí, že všechno začne na Středním východě a tak dále, povstane říše Antikrista, jo, a že potom nejdřív přejdou jako de facto popisuje uprchlíky, který přejdou do Evropy, budou páchat útoky tam, tam, tam a tam, a pak přitáhne obrovská armáda, a že to začne na Kypru, jo, teď je Kypr docela žhavá nota, mimochodem. No jasně, protože... Že pak to začne na ostrovech ve Středozemním moři, že vlastně napadnou Itálii, vyplení Řím, zabijou papeže, tohle to všechno on předpověděl. Hmm. A dobře, může se to zdát jako hrozný blábo, jak je Nostradamus tohle, ale kdyby se teď v posledních 20 letech nevyplňovalo všechno to, o čem mluvil, tak si řeknu, že to jako, tak prostě to, vidím to a prostě blbost to nemůže být, jo, protože se to děje krok za krokem a já skoro ani nemusím číst zprávy, abych věděl, co bude následovat, jo, já už jsem to před 20 lety čet, jako před 20 lety, chápete to? No jistě. No dobrý, no, to bylo na začátek docela hustý všechno, ale říkám, myslím si, že ta světová válka už jede dávno, jo, už jede dávno, protože... Jede non-stop. Ta jede prakticky non-stop, ano, přesně. Od té doby, co si parta Rockefeller a další šmejdi vysnili, že budou vládnout světu, od té doby, to je od té doby, co existuje Empire of the Cities, od té doby, co se spolčili Vatikán, s DC a Londýnem, tak od té doby to tady je a bude, dokud lidi se neseberou, nesvrhnou Alžbětu nebo jejího nástupce, dokud nesprivatizují FED, nevyženou Rothschildy z Bank of London, kterou zestátněj, jo, dokud nebude další Cromwellovská republika, jo, a dokud švýcarská banka nebude spolupracovat se všema grázlama z celé planety, jo, a dokud BIC si bude dělat, co chce, to je Bank of International Settlements, tak nebude na světě klid, protože oni všechno financujou. Tady by žádný islámský stát nikdy nebyl. Oni jim přímo dávají peníze. Přímo prostě financujou, rozumíte? A potvrdili to přímo i lidi z islámského státu. Teď máme s nima rozhovory, jo? Je to všechno černý na bílým. To je prostě, jako to je 1+1, rovná se prostě 2, prostě. No, je to tak a teď vlastně jsme se dostali až tam, kam jsme se možná ani dostat nechtěli, ale aspoň ne teď.
protože tu máme možná ještě mnoho jiných tak věcí. Tak na to můžeme navázat potom. Jo? To vůbec ale teďko, nejde. Teďko to tak hezky, to jo? Navážeme, jo? Teďko to tak hezky na to nechá navázat. A to je to, jak jsem již avizoval na začátku pořadu, že Jirka tady má velice zajímavé údaje z Fedu a z těchto záležitostí. Centrální evropské banky. Z centrálních bank jednotlivých států. Na této scéně, té rádoby aktivistické, jsou dva lidi, kteří vlastně, já bych řekl, jsou pro mě nejdůležitější. A to je právě, z jedné strany je to Zdeněk Chytrá, který dokáže, dá se říct, jak říká Pavel, že tomu uniká na té domácí scéně vlastně, a ta domácí scéna, to dneska je vlastně Evropská unie, který dokáže vytáhnout neskutečné informace ohledně všech těch věcí, co Evropský parlament rádoby rozhoduje, co je nachystané, co je přichystané a jednotlivé postupně, jak ty kolečka salámu se odkrajují, tak my to vlastně, to, co se přijme v Německu, tak my to za nějaký čas přijmeme v České republice. Jo, prostě tak to je Zdeněk Chytrá. A přesně teď, jak se Pavel Krejčí projevil, tak co se týče zahraničních informací, tak já Pavla dokážu poslouchat bez problému hodiny, protože ty informace, které on má, tak jsem v životě za celý těch 4 roky, nebo 4,5 roku, co se tomu věnuju, nezaslechl nikde v žádných médiích. To, co Pavel má za informace, to jsou prostě neuvěřitelné věci, které nikdy v životě prostě člověk, pokud se o to nezajímá, v tom mainstreamu a v těch médiích v životě neuslyší. Nikdy v životě. Leda na Infowars. Ano, ale to říkám, to není mainstream a ty rádoby veřejnoprávní média, jo? Takže prostě svět přes média je naplněný plný lží. A já jsem se dostal k dalším takovým informacím, abych to trošku uvedl. Já jsem samozřejmě před rokem 2015, než jsem začal tuhle aktivistickou věc, tak jsem byl úplným nýmandem, jo, co se týče tohohle z toho dění kolem nás, a mezi to patřily i finance samozřejmě. Jo. Mě první člověk, který mě vlastně vysvětlil aspoň trošičku ten náhled na to, jak se finance tvoří a jak ten svět funguje, byl právě Martin Mojmír Bem z Hnutí Zeitgeist, a u něho jsem si zhlédl 3 filmy právě o té světové ekonomice a o tom, jak svět funguje, a že vlastně finance se tvoří z ničeho. To slovo, když jsem slyšel poprvé, tak jsem absolutně nechápal, jak by se pro Boha finance mohly tvořit z ničeho. Teď to není žádná Aladinová lampa nebo čáry Máry Fuk. Říkám, jak z ničeho? No a úplně jednoduchý prostě to pochopení bylo tak, že říká Juro, uvědom si, že když ty si půjčíš peníze v té bance, tak si půjčíš 100 tisíc a ten úředník tam odklikne nějakou částku a odklikne ji s tím, čím ty už platíš úroky a to navýšení a to RPSN a všechno možný, a místo 100 tisíc vracíš 160 tisíc. No a těch 60 tisíc nikdo nikdy nevytiskne, ty se nevytvoří za pomocí práce nebo čehokoliv hmotného, ale jenom tak s tím tisknutím toho tlačítka na tom počítači. Tohle, když jsem si uvědomil, tak jsem se doslova zhrozil, že Počkej, Pavel, ještě chce... Jenom doplním velice krátce. A tady ta půjčka funguje jako cenný papír pro tu banku, která za tuhle tu půjčku dostane 10x od centrální banky. Třeba ve Spojených státech to tak funguje. Takže když 100 000 půjčejí tobě, tak od centrální banky dostanou 1 000 000 vytištěných. Jo? Jo, hned, jo. Okamžitě, než to splatíš, už ten den, co to podepíše, tak dostanou 1 000 000 za tu tvoji půjčku, chápeš to? Pokračuj. To je super. No, oni plus ty totiž, úroky, pardon, plus ty úroky. Samozřejmě. Oni už totiž dneska i na tom mainstreamu jsou takové informace, že úrokové sazby dneska už jsou tak malý na ty hypotéky a podobně, jo, a že už přesto ty půjčky nikdo nechce, nebo respektive banky mají tolik peněz k dispozici, že je nemají kde uplatnit.
Rozumíš tomu? A to je přesně ono, to je velký pruser, protože jsou nacpaný prachama, neplatnýma, nic to prostě. Jsou bezcenné papíry. Bezcenné papíry. A oni je nemají už kde uplatnit. A to je ohromnej pruser. To jsou čísla už jenom. No. Ano. No. Hele, dívejte se, tyhle informace, říkám, ten začátek byl teda, říkám, u Martina Mojmíra Béma a ten mě kontaktoval potom, co mě začala vrtat v hlavě otázka toho, že dobře, oficiálně v Německu do roku 2016 nějaký 1 500 000, což byl nesmysl, takže jsme se tam bavili už, některé čísla tvrdili 3 a 3,5 milionu imigrantů a já jsem si říkal, prostě říkám, přece ta německá ekonomika, oni mají vlastně taky přece svoje důchodce, svoje invalidy, že jo, prostě svoje lidi, kteří nevydělávají a nějaké procento lidí, kteří jsou teda v tom produktivním věku. Říkám, jak by ta ekonomika pro boha mohla dostačovat na to, aby mohli financovat tyhle ty imigranty. No a když mě Zdeněk Chytra vlastně poprvé řekl tu informaci o tom, že Merkelová vlastně objasnila, že imigranti jsou prospěšní tím, že ty finance, které oni dostávají zadarmo na ty svoje bankovní účty, utratí? Ty karty, které byly anonymní, a oni na to mohli vybírat ty peníze, takže vlastně tyhle peníze, které oni dostali zadarmo, tak tím zvyšují vlastně prosperitu Německa díky tomu, že navyšují vlastně to HDP. Té země. Ano, to přesně je, tak to je. Tak, tohle, když jsem slyšel od Zdenka, tak jsem mu tenkrát telefonoval, já říkám, Zdeno, to prosím tě vykládáš, to přece není možný. On mě našel, on říká, ne Juro, tady podívej se, tady je oficiální prohlášení Merkelové o tomhle tom. No a v tu chvilku já říkám, do prčic, tak jestliže, kde ty prachy berou? No a potom jsem na Hradčanském náměstí 2016 právě tam prohlásil jednu věc a to je to, že jsem řekl, že oni si je tisknou. Ještě v tu dobu jsem netušil vlastně, co jsem to řekl. Já jsem totiž řekl vlastně pravdu, protože tu jsem časem pochopil až díky těm lidem, kteří se na mě navázali, protože já se nebojím říct na plnou hubu cokoliv. No a je to zpátky 4 dny, co mě můj kamarád Petr Miška poslal právě informace v PDFku od jeho kamaráda. Já jsem se ho nezeptal, jestli můžu zveřejnit jeho jméno, takže si to zatím nechám pro sebe. Každopádně tento člověk pracoval po určitou dobu právě ve švýcarské bance, té centrální švýcarské bance. Peníze, které tam za to bral, si asi dovede představit málo kdo. No, každopádně tenhle ten člověk z této banky, z tohoto místa dobrovolně odešel, protože si uvědomil, na čem se to podílí a on sám mě řekl, že nesnáší jakoukoliv nespravedlnost, tak jsem se ho zeptal, jestli není náhodou ve vahách, tak není, je narozený ve znamení lva. Takže nesnáší jakoukoliv nespravedlnost a proto o tam opravdu odešel a toto velice lukrativní místo teda sám dobrovolně opustil. On mě poslal informace, které jsou pro mě naprosto neuvěřitelné. Pro člověka, který se v tomhle finančním systému nepohybuje, jsou nepochopitelné. I spoustu věcí, kterými jsme se snažili si navzájem, nebo on mě se snažil vysvětlit, tak jsem neměl šanci je pochopit. Každopádně, já když jsem ty informace potom následně otevřel, tak tam jsou tabulky a první tabulka, která vlastně mluví o Fedu, jo, a Fed, že to víme, to je federální rezervní systém takzvaně, tak ta tabulka tady ukazuje, že vlastně v roce, když vznikl dolar, což bylo v 1913, tak on dostal nějaký index,
jo, nějaký to bodový ohodnocení. Sílu, to vzniknul, pozor, to vzniknul ten Federal Reserve Act, jo, kdy se zprivatizovala ta banka, pozor, ano, dolar ano, fungoval ano. Už předtím, jo, ale oni zprivatizovali tu banku, oni normálně vzali za 300 let, jak dlouho to bylo, 200 let fungování těch Spojených států, jo, a toho státu, dejme tomu 100 let, tak prostě vzali všechny ty peníze a normálně a celý Fort Knox plnej zlata vzali a dali to skupině bankéřů. Normálně jim dali komplet veškerý majetek celých Spojených států. Pokračuj. Tak a tady vlastně u té tabulky je napsáno, v roce 1913 byla polokriminálním způsobem založena soukromá korporace Fed, jež má v uvozovkách legální právo tisknout, respektive padělat peníze v neomezeném množství z ničeho. A v téhle tabulce si představte teda, že v tom roce 1913 dostal teda ten index, ten dolar, jeden dolar, 1000 bodů, jo? To je ten index, těch 1000 bodů je dejme tomu ten index. A dneska v srpnu v roce 2019 dolar ztratil 96% své hodnoty. Ta inflace neboli skrytá daň, jo, se rovná, jak on píše, plánované ožebračování lidí a dnešnímu datu k září ten původní 1 dolar má dneska hodnotu 3,89 centů. To je prostě něco neskutečného, co oni dokázali za tu dobu tímto způsobem tu cenu naprosto devalvovat. Ale o tom se samozřejmě nemluví. A oni se snaží, jak mě ten kamarád od toho Petra se snažil vysvětlit, oni se vlastně snaží tady tenhle ten, teď budu vulgární, naprostej průser pro celý svět, vlastně dál jakoby prodlužovat tu jeho existenci tohoto systému tím, že si bezostyšně, ať už Fed nebo centrální banka, tisknou neuvěřitelný objemy peněz. Já jsem třeba nevěděl informaci o tom, že banky si mezi sebou v noci půjčují mezi sebou peníze, jo? A vlastně toto byla jedna taková věc, která v roce 2008 odstartovala právě tento neskutečný celosvětový průser, kdy za nějakých událostí se stalo to, že ty banky mezi sebou ztratily určitou důvěru a v roce 2008 začala tato krize. Já ti řeknu proč. No. A já ti řeknu, proč v roce 2008. V roce 2008 totiž Ministerstvo financí Spojených států vydalo oficiální zprávu, že dolar, že vlastně americká ekonomika se dostala do stavu, že není schopná už nikdy zaplatit své dluhy. To znamená, že Spojené státy už nikdy v budoucnosti nebudou schopný je zaplatit ty dluhy a že bude odteď dluh pouze narůstat. Takže už od roku 2008 víme, že Spojené státy nikdy nic nevrátí. Jo, a že to bude horší a horší. A když si přečtete ještě plány původně Alberta Pajka, tak ty byly o tom, že vlastně dolar se měl stát světovou měnou číslo jedna, která by byla vyměněna za zlato, kterou by se krylo, a měl být, a dolar měl být nástrojem pro zlikvidování ekonomiky celého světa, který pak v touze o záchranu bude volat po světové vládě, po světové bance, nebo po někom, kdo to všechno zafinancuje a dá to dokupy. A jsme u toho, proč se ztrácí zlato odevšad? Proč se ztratilo z trezoru VTCčka? Proč se ztratilo zlato z Libie? Proč se ztratilo zlato ze Sýrie? Proč se všude ztrácí to zlato z Iráku například, že jo? Proč se ztratilo, proč privatizují všechny ty banky jako třeba libyjskou státní banku, kterou držel, že jo, Kadáfi a chtěl udělat zlatý denár, Pavle, že jo? A Pavle, proto tak, se jim, jo? A tak dále. Když o tom zlatě, tak já jsem v zápěti ještě dneska dostal další informaci a ta zněla vlastně, že švýcarská banka, teď to je něco neuvěřitelného, dělala ten stejný nesmysl, který nedává absolutně žádnou logiku jako Česká republika.
a oni prodávali zlato. Oni se normálně až do roku 2008 zbavovali zlata. A to se děje furt, ale... Ano, no počkej, oni to už zastavili a od roku 2008 to zase nakupujou zpátky. Každopádně, bylo na historickém minimech, že jo? Jo, jo, hele, Švýcarská národní banka ukončila program prodeje 1300 tun zlata 30. března 2005, jo? Kanada před lety prodala všechno své zlato a teď nemají ani gram. Čína. A co Česká republika? Česká republika, tam jsou dvě cihly, nebo co? A ty jenom ukazujou. Jo, ze 46 tun zlata, co měla Československo, ať už teda ho nabíla jakýmkoliv způsobem, to tady nebudu rozebírat, tak my máme 0,0 prd. Píše mi tady dál informaci. My máme Čína dolar, my máme dolar a euro. Poslouchej, poslouchej. Čína má přes 20 tisíc tun zlata, oficiálně uvádí asi 1860 tun, což vědí všichni, že je blbost. V říjnu 2018 Maďarsko navýšilo své zlaté rezervy o 1000%. Mělo 3,1 tuny a dnes dokoupila mají 31,5 tuny. Polsko za dva roky 2018 až 2019 koupilo 125,7 tuny zlata. Nyní má 228,6 tun zlata. A takhle bychom mohli pokračovat dál, že ty státy, které prostě vědí, nebo ty, jsou si, já nevím, jak bych to řekl, toho vědomí. To jsou ty špatný, ty to slyšíš dobře, to jsou všechno špatný tak, státy. To chci říct, oni jsou poplivávány Evropskou unií, jak tyhle státy neplňují, já nevím, jaké dohody, ale tyto státy takzvaně mají pět pohromadě a začali nakupovat zlato. Když to Česká republika a naši politici a vůbec ti, co o tom rozhodují, nerozhodují, to jsou vlesprdelkové, naprosto neskuteční vlesprdelkové západní ekonomiky, a my prostě místo toho, aby jsme začali opětovně nakupovat to zlato, tak děláme přesně pravý opak. A my zlato jsme prodali, máme za to bezcenné dluhopisy a tím končí naše ekonomika. Jirko, ale pleteš se, protože teďko vyšla zrovna informace, že nějaká ta vrchní ratingová agentura nám zlepšila zase o stupeň České republice. Zlepšila. A já vím, já jenom říkám, že co to je? To znamená, že my si můžeme díky tomu víc půjčit a za mín. Chápeš? A to je to, co potřebují. Kluci, já jsem pracoval na burze. Jo? Ano, ano. A pracoval jsem na ní dlouhou dobu. A pracoval jsem s komoditama. Pracoval jsem konkrétně se zlatem. Jo? Tošovskýho vláda. Jo, to bylo za vlády teda, za opoziční smlouvy, že jo, za vlády Zemana mimochodem, což je jedna z věcí, které já mu nedokážu jako odpustit, zapomenout, odpustit, jo, jinak jako Zemana jsem schopen tolerovat, nicméně zlato, když oni ho prodali v jeden a ten samý den, prodali veškerý prostě zásoby zlata, tak kleslo na takovou úroveň, že ho museli stáhnout normálně přímo z Forexu, jako normálně ze světového trhu. Jo? Zlato je hrozně náchylný na tyhle ty věci. Jo? Výkyvy. A no. Na tyhle ty výkyvy, na tady ty akce. A proto ty globalisti dělají to, že oni to zlato kradou z oběhu, kradou ho z těch státních rezerv a takhle, aby bylo drahý, když to tak řeknu. Jo? Až uvidíte, že ta cena bude stoupat extrémně nahoru u zlata, tak přijde krize. Všimněte si, když se podíváte na graf vývoje ceny zlata, kdy to zlato mělo nejvyšší hodnotu. No pár dní před krizí. Uh-huh, nebo jako v době krize. Jo? Hele, to, co se chystá, stručně řečeno, já tě hned, Jirko, předám slovo. To, co se chystá, je momentální závislost na dolaru a vlastně euru přeměnit na celosvětový krach
jo, celosvětovou krizi gigantických rozměrů, ze kterých státy, který mají zlato nebo jiný komodity, nebo mají prostě jiný devízy, jo, krom dolaru a eura, tak ty jediný přežijou. Jo? A jde o to, že ty budou potom stavět ten nový světový řád. Nový světový řád tady bude, ať chceme nebo ne, světová vláda prostě jednoho dne přijde, tak buď to, a to byl původní záměr, by byla kontrolovaná skupinkou šmejdů, že jo, ano, kolem světového prezidenta, který měl být už Obama. A to je špatně. A na té G8 se to nestalo, že jo, oni z něj udělali prvního prezidenta de facto světa, díky tomu, že z něj udělali předsedu Rady bezpečnosti OSN, to on už měl nějaký šlápnuto, jo. Měl Nobelovu cenu míru, tyhle ty kraviny, že jo, všechny, jo. A udělali z něj historicky prvního předsedu Rady bezpečnosti OSN, že prezident, co je hlavně? To je generál všech vojsk. Ano. Jo? Takže to měl být on. A on svolal G8 tenkrát, kam přijelo Rusko a tak dále, a řekl, no, tak výborně, svět by se měl spojit, jo, měl by mít jako jednu vládu a tyhle věci a jednu měnu. No a do toho Medvěděv, který byl tenkrát, jo, prezidentem, tak řekl, no, tak jo, tak my jsme pro, no, ale bylo by to takhle, jo, rozdělíme si to na 4 části, Čína, Rusko, Evropa a Amerika, jo, a tu měnu, o který tady mluvíš, tak my už jsme ji vytiskli dokonce, jo, tady ji vidíš, jo, hele, Bancor se jmenuje, jo, a Obama byl úplně v šoku, to bylo překvápko, který oni připravili, kdy Brits, ta skupina vlastně Brits, a celá ta Asijská unie, Čína, Rusko a tak dál, tak oni vytvořili vlastní měnu, která měla být tou světovou měnou, a v tu chvíli se to pohádalo. Jo, v tu chvíli se to vlastně pohádalo a proto anglická královna svezla kočárem prezidenta Číny. Jo, proto. Proto jsou takovýhle akce. Protože původně Nixon dohodl s Mao Tse-tungem ještě tenkrát, s tím ultravrahem, rozumíte, jo? Americký prezident s Mao Tse-tungem, rozumíte, jo? Tímhle bláznem uzavřel dohodu, že vybudou nový světový řád. Kissinger to posvětil, ten tleskal, jo, prostě, to byla paráda. No a dneska je tady příprava, ta Čína do toho půjde, ta samozřejmě dělá velký pšt kolem toho zlata, ale skupuje ho ve velkým, protože chce hrát klíčovou roli v tom novém světovém řádu, jo. Ale celý Západ, aby proti tomu nebrojil, aby jsme byli prostě naprosto bezbraný vůči té změně, protože Číňany, oni si levou zadní si je povodějí, rozumíš, jo? Podívejte se na Hongkong, jo? Ale nás jen tak si nepovodějí, nás musí dostat úplně na dno, my musíme být hladoví, napadený, tady musí být válka, migranti, všechno, bordel, transexuálové, buzeranti, všechno, jo? Tady prostě bude neskutečný, ale všechno bude hořet, jo, rozumíte, jo, to bude masakr. A v tomhle, týhletý chvíli má lidstvo volat po tom novým světovým řádu, po té světové vládě, po té světové měně, jo, a má se ukázat, že malí státy v tom velkém maglajzu nejsou schopní obstát. Má se ukázat, že ty velký superstáty samotný nejsou schopný obstát. Má se ukázat, že celý svět musí držet pohromadě, všichni musíme být kamarádi, jo? Kamarádn, jo? Novej komunismus, ale který tentokrát budou oni řídit. Ano. A že ve skutečnosti původně bolševici byli financovaní Wall Streetem, jo? A původně celý Sovětský svaz byl na objednávku Wall Streetu. Oni měli makat pro tyhle ty boháče. Jenže Stalin všechny ty jejich agenty pozabíjel a nechal si to pro sebe. A oni jenom čuměli, že jo. Počkat, moment, jo. Teď byla studená válka tohle. Gorby samozřejmě tento zase vrátil do starý koleje, všechno ano, super. A od té doby to jede. Jo? A teď to jako jede a teď Putin to zase tak trošku krade. Teď Číňani si hrajou sol a teď jako oni se dohadují, jak to teda bude. Jo. A výsledek si myslím, že nebude o tom, že tady bude jedna světová vláda, jak si přál Obama, Biden a tady ty úchyláci, jo? Ale že tady bude přesně ten model 4 bestií apokalypsy, 4 supervelmocí, který budou prostě velet tomu světu. Evropa, Africe, Čína, prostě Ázii, Rusko, zbytku a Amerika, Jižní Americe, jo?
A oni vytvořejí ten nový světový řád. Vytvořejí jednu světovou měnu. Podívejte se na všechny filmy, tam máte kredity, jo, tam nemáte dolary, tohle, to jsou kredity, jo. Takže tady budou kredity. A když nebudeš mít kredity, jo, tak se nesvezeš ani vlakem, jak je to v Číně. Nadáváš na svého protektora, tak půjdeš pěšky, kamaráde. Poslouchej, Pavle, to jak teďka, teďka zmínil z Čínu, tak ten kamarád, který mě poslal tyhle informace, mě řekl, že Čína v tom špizování, v těch kamerách a tady v tom systému těch čipů a převodů peněz bezhotovostních je tak daleko, že to není vtip, co teďka řeknu, že borec na těch kamerách někde v hlavním městě Pekingu byl na kamerách zaznamenán, jak jde na červenou přes přechod. A než přes ten přechod došel na druhou stranu, tak už měl strženou pokutu z účtu. A to je Google, víš to? To je Google. Tohle je Čína. Tohle je Čína. Tohle je Google, ale pozor, tohle je Google. To je americká technologie. Jo? Tak, tohle všechno řídí normálně robot Google. Další věc, kterou ten člověk mě řekl. Takže jestli si někdo myslí, že světová ekonomika Čína a tak dále a nahoru, a ona má dluh 40 trilionů dolarů. 40 trilionů dolarů. Samotný, jak řekl Pavel, že vlastně v tom 2008 teda bylo jasný, že Amerika v životě USA nemůže splatit svoje dluhy, tak dnešnímu datu má USA 22,7 trilionů dolarů dluh. To, když si Evropská unie je hned závěsu. Evropská unie je hned závěsu. Tak, neboj. A s tímhle dál souvisí třeba úrovně, co se týče těch záporných úroků. Představte si, že k srpnu 2019 bylo celosvětově nakoupeno všude po světě, ve všech státech, nakoupeno na 13 trilionů dolarů v půjčkách s negativním úrokem. On mě říkal, že to, v Dánsku je banka, když si tam půjčíte 100 tisíc dolarů na bydlení, na cokoliv, tak vlastně vrátíte posléze 990 tisíc dolarů. To je odměna, no. Protože když ty to vrátíš, pozor, když ty to... Z lidské logiky toto přece nedává smysl. Ale dává, poslouchej, ten cenný papír se tím naplní. Když ty vlastně těch 100 tisíc dolarů třeba si půjčíš a za těch 10 let je opravdu zaplatíš, tak si naplnil tu cenu toho papíru cenného, za který oni dostali milion dolarů, rozumíš? Takže oni tě odmění a z toho milionu dolarů ti dají 10 tisíc, jakože když kereci za to, že jsi to teda zvládnul, jo? A na tohle, kamaráde, stojí celá světová ekonomika na tyhle magii. Toto, když si uvědom, já tady, když se dívám na tu další tabulku, oni, aby ta bublina nepraskla, jak mi ten známý vysvětloval, tak oni opravdu tisknou neuvěřitelné množství financí. Tady v další té tabulce, která má tady nápis Repo operace podzim 2019, ano. Tak tady píše, že během 2 až 3 týdnů vytiskl FED 185 tisíc milionů amerických dolarů. To jsou triliony, kvanta neskutečný, co oni tisknou, protože si představte, že právě v té Americe oni už nevíjou, komu ty prachy cpát, tak už dokonce hypotéky, půjčky dávali takzvaně bez prověření, bez toho ratingu toho člověka, půjčili mu hypotéku, ty prachy mu nacpali, protože, jak mě on vysvětloval, ty peníze už dneska nikdo vlastně z těch firem a z těch věcí nechtějí, protože vědí, že nemají žádnou hodnotu a že toho jednoho krásného dne může buchnout. A oni to proto ekonomika, no. Tisknou a to stejný je Evropská unie, to stejný je Centrální Evropská banka, která tiskne. A to je tady taky nějaká tady tabulka, který oni za od roku 2015 ten nárůst je takovej,
že natiskli přes 2800 bilionů euro. To je něco strašného. Takže to je přesně, jak se bavíme, to jsou prostě omalo, to nemá žádnou hodnotu, proto oni to rvou vrchem dolem, to tiskání těch peněz, vytváření těch peněz, protože oni furt a furt tu bublinu vlastně prodlužují. Oni vědí, že to jednoho krásného dne skončí. Ale oni to chtějí, aby z toho byl obrovský průser, ze který se totálně posere celý svět a všichni budou volat po spáse. Všechny peníze budou ve světové bance a nikdo nebude mít žádný peníze. Jestli mohu, mě to furt nejde do hlavy, peněz je volných jako blázen a dluhů ještě víc, proč se těma volnýma penězi nespletí dluhy? Ale já ti to řeknu takhle, jenom Rothschildi vlastně... Prosím? No tak povídej, Jirko, pověz. Dívej se, já přesně tyhle důsledky toho, proč oni to chcou, nevím, ale z logiky věci mě vyplývá, že oni to prostě nechtějí. A další věc, to ani nejde, ty dluhy prostě nemá šanci splatit. No vidíš to, teď jsem to chtěl říct, existuje tabulka, kdy prostě tam jsou peníze, tady to Pavel ukazuje, USA, Čína, Japonsko, Německo, Anglie, a tam se podívejte, jak to jede. To prostě, to nejde, jak to chcete splatit. Takže ty volné peníze to nemůžou v žádném případě pokrýt. Prostě ne. Ale na tomhle, tady je závod, tady se vede světový závod o to, kdo se dokáže líp a rychleji zadlužovat. Jo? Protože jestliže se dokážu zadlužovat víc než ostatní a ty lidi mi to žerou, no tak je to všechno v pořádku, že jo? Podle logiky keynesiánské ekonomiky. Jo? Systém vlastně úplně ve své podstatě a v jednoduchosti, když řeknete, tak on spočívá v tom, že ten systém funguje jenom proto, že ty lidé tomu věří, že my tomu věříme. Že my věříme tomu, že těch 100 korun v té peněžence tu hodnotu má. Proto ten systém funguje. Ano, ve skutečnosti tvoje 100 koruna má hodnotu několika milionů, možná až miliard, než tím světovým systému. Takže když jdeš k Vietnamci, jo, a koupíš si cigára, vole, jo, tak na druhé straně planety z toho Číňan vyprdne cihlu. Zumíš, jo, zlatou. Ne, tohle to je... Pánové, říkáte to velmi hezky, ale už říkáte přímo ty výsledky, ty důsledky a podobně, ale bohužel tady bych chtělo, protože lidi tomu nerozumí samozřejmě, tohle tomu není možné rozumět, aniž by se pochopili základy a vůbec systém toho fungování, jak to všechno funguje. Takže je to hezký takhle o tom mluvit, ale to nikomu skutečně vůbec nic neřekne. Já jsem říkal právě jenom takovou ledabilou otázku, jak je možný, že se všude válí prachy, neví co s tím, a dluhy rostou. To jaksi trochu nedává tu logiku. A nebo... Pavel! To je plán, logika je plán. To je plán, pochopte to. Nový světový řád. Proto tak. To dělá. A ještě s tím novým světovým řádem. Pavel tu správně řekl, že k tomu dojdem, ať chceme nebo nechceme. Prostě to je prostě musíme k tomu dojít. To je řekl Kissinger, to jsem neřekl já. Ano, a ty jsi to řekl před chvíličkou taky. Ale to je v pořádku. Ano, jenom jde o to, a ty jsi to tam naznačil taky, kdo bude tento svět řídit. Jestli to budou dál banky a těchto pár rodin, které tady jsou, anebo jestli to opravdu přijde pod řízení prostě státu a lidí. Ano, lidí. Nikoli v těch bankéřů. Protože ten světový řád nastane tak nebo tak, ten je dan těma technologiema, které tady vznikají a podobně. Není možný, aby dál si každý hrál na svém písečku. Ta globalizace tady prostě nastane. Pokud lidé nevezmou prostě do svých rukou klacky,
a ty svině prostě jim nerozmlátějou ty rypáky, že už se v životě nepostavijou, nebudou mít šanci, pokud si nedokážeme to, že prostě ta naše banka bude patřit tomuto státu, ne nějakým cizím lidem z nějakých cizích zemí, soukromým osobám, pokud se toto nestane v jednotlivých zemích, a ty ekonomiky nebudou na sobě, budou na sobě nezávislé, tak prostě není šance. Pokud si lidi neuvědomí, že to začalo tím, že my jsme tento stát, když to vezmu na Českou republiku, tak byl podvodem rozdělen, jako Československo byl podvodem rozdělen. Byly to rozdělené dvě ekonomiky, začaly se prodávat se zlato, dvě měny, rozdrobilo se to, takže Slovensko je vlastně ten globál, jo, že to takhle, že jsme globálně propojení, je průser. Podívejme se na tu naši Českou republiku. My jsme byli, nebo Československo, my jsme byli soběstační, co se týče potravin. My, když nebylo všechno perfektní, my jsme vyráběli od syrek přes... A víš, proč jsme byli soběstační, Jirko? Protože my jsme jim to ukradli. Ten Stalin, na který už jiní nadávají, jo. Nejsem komunista, hele. A ten já Stalin... Tak ne. Jo, ten Stalin jim to ukrad. Chápeš, ten Wall Street z toho byl úplně, oni z toho byli úplně perplex. Jo, on jim to ukrad a ono to fungovalo. Celý marxismus najednou začal jakože, no, fungovat. V uvozovkách, jo. On tomu začal sám věřit, že to je možný, asi evidentně. Ale jde o to, že on jim to ukrad. Jo, a u nás paradoxně v Československu to jakž takž nějak fungovalo, jo. Ale samozřejmě nefungovalo to ideálně. Socialismus je taky zrůdno, stejně jako fašismus. Ale jasně. Ale budu, hele, ale... O tom nediskutujme, to, jako my víme přece, že tady nebylo spousta věcí perfektních, to, prostě to nemohlo být perfektní, ale jde o to, že teďka si představte, že jak je ten svět globální, tak o tom se vám mluvil Ivo Goetz, stačí 3 dny, kdy přestanou jezdit kamiony a tady nebude co žrát. A to je přesně to, čeho oni chtějí docílit. A docílili toho vlastně, že nejsme suverénním státem. Na to každý zapomene. To stejný přesně, jak se bavíme teď o financích. Zapomeňte na to, že ten systém může fungovat do nekonečna. To prostě není možný. A co to prostě s tím? Není možný. Ty jsi mluvil o klackách a kamení. Jo? To nepomůže. Ale byl tady myslitel, který se měl stát americkým prezidentem a kterým to ukradli. Hnusně mu to ukradli, jo. A to byl Ron Paul. Mm-hmm. A to je libertarián. Jo, já osobně se považuji za libertariána a tradičně se považuji trošku za monarchistu, jo, protože prostě náš národ k tomu má nejblíž, jo. Takže jsem, dejme tomu, libertarián monarchista. Zní to absolutně šíleně. Ale je to mnohem šílenější než to, co se tady frčí mezi námi, děvčaty. Jo. Ale víte, co je klíč? Klíč je to, o čem teď mluví de facto Trump, který přejal tu notu Rona Paula, která je, musíme dbát na suverenitu jednotlivých států, no, na národní vlastně identitu. Pavle, pozor, pozor, pozor. On nemluví o jednotlivých státech, on mluví pouze o USA. Všichni ne, ostatní se smyslu, musí, všichni ostatní se musí podřídit. Tak to si ho neslyšel v OSN, jak on mluvit. Tak no, si pustil poslední vystoupení v OSN, jo? To jsem neslyšel, nicméně nemyslím si, že Američani jako takový, a především teda Trump, by byl ochotný nechat práva i ostatním národům. Ano, já to beru, ať je Amerika, no, on se snaží Amerika first. Státy, on se snaží, aby Spojené státy už nebyly tím globálním policajtem. On se snaží o to, aby mezinárodně vlastně Spojené státy se zařadily aby byly jedním ze států. Proto taky protože oni už na to nemají, třeba na to válčení. Oni na to prostě nemají peníze, jo. Oni to prostě totálně, Obama ten to totálně přehnal a on se snaží brzdit, jo. Otázka, jestli se to povede nebo ne, jo, Amerika by musela jet prostě ekonomicky 10x tolik, aby dokázala vůbec zastavit aspoň to zadlužování, což se jako asi nepodaří. Jestli se pojede to keynesiánským stylem vlastně ekonomiky, tak jako to se nikdy nestane. Ale já bych rád citoval toho Rona Paula. On řekl návod na to, jak by se mohl celý svět spasit. Jo? A mělo by to začít ve Spojených státech. A řekl 3 body. End the Fed, to znamená, zestátněme Fed,
konec soukromýho Fedu and the IRS, to znamená skončeme s daňovým úřadem, který protiústavně v Americe vlastně vybírá daně, protože daně, přímé daně, které zatěžují jako občana, likvidují ekonomiku celého státu. Můžu to vysvětlit později. A třetí věc, and the World Bank, Světovou banku. Jakmile tohle uděláte, tak tím zlikvidujete globalistům veškeré jejich hračky, zpřetrháte jejich nitky, za které oni tahají, a začnou totálně, jo, a teď komente si, že jak on ten Trump vysadil z koně vlastně ty demokraty, který měli nakročena na to vlastně těm globalistům to naservírovat všechno na podnosu, tak najednou to byla jako facka, to byl jako úspěšný direkt, já jsem o tom mluvil na Václaváku, kde jsem předpovídal jeho zvolení, a že přijde revoluce ze západu, jestli si vzpomínáš, Jirko, jo. Před asi 10 000 lidmi, což se stalo, jo, jenže ta jedna facka proti těm stovkám a tisícům direktů od toho nenažraného obrovského tluč huby, že, co má v ruce doutník a na rukou obrovský boxerky a váží tak o 500 kilo víc než ten chudáček Trump, jo, nebo ten zástupce toho dejme tomu té dobrý strany barikády, když to tak řeknu hodně zjednodušeně, jo, ten nenažraný bankéř prostě, tak prostě jako to je naprosto nerovný boj, že jo, takže oni vždycky se snaží, jakmile dostanou facku, tak hned vymýšlej, jak to otočit, jak to znovu udělat. Takže jestli je nějaká cesta, jo, tak je zrušit systém keynesiánské ekonomiky nebo vůbec chodu světa v tomhle směru, což už je, myslím, že nezastavitelný, takže on se jim ten krach, myslím, povede. Amerika by musela by zestátnit banku, udělat audit ve Fedu, kde by zjistil, že ve Fort Knoxu samozřejmě žádný zlato není, jo, a že musela by Amerika vyhlásit bankrot, což by bylo samozřejmě tvrdý pro celý svět, nejen pro Ameriku a pro dolar, ale bylo by to tvrdý teď a hned, jo, to, co čím díl se to oddaluje, tím to bude horší, jo, což by následovala lavina, kde by se to stalo vlastně ve všech státech světa. To je první věc. Druhá věc je zlikvidovat IRS, a kdyby podobného příkladu šly všechny země světa, včetně České republiky, tak do pár let nebo desetiletí jsme z toho všichni venku. Protože daně, přímý daně, likvidují ekonomiku a likvidují, a je to záměr a záměrně je uvalená daň. Hele, ty otci zakladatelé ve Spojených státech, oni nebyli idioti. Oni jasně řekli v ústavě, že občan nesmí platit daně. Tam platili daně vždycky korporace. Proto se z Ameriky stala nejúspěšnější ekonomika světa. A proto už není nejúspěšnější ekonomikou světa. Protože zavedl ve jménu Patriot Actu přímou daň, Parchant Bush, jo? Oni zavedli úřad, takhle, spoustu lidí vám řekne, to není pravda, to je prostě povinnost platit daně a tady ty věci, ne. Ústava jasně říká, že by to museli přijmout všechny státy, jo? A ten Federal Reserve Act v roce 1913, o kterém ty jsi mluvil, Jirko, jo? Tak tenkrát zavedl povinnost i vlastně platit daně, jenže to nepřijali všechny státy a státy Unie, jo? Takže to není platný. Takže výběr daní IRS, tomu daňovému úřadu, je protiústavní. Ano, můžete, jo, Američani můžou podle zákona, a řekli to ústavní soudci, řekl to dokonce výzkumná služba kongresu, že není ústavní povinností platit individuální daně. Ale proč? Proč o tom mluvím? Jo, tohle je jako taký mambo jumbo, člověk si z toho řekne, o čem to tady povídá. Finta je v tom, že když vy jste obyčejný človíček, který tady si okopává okurky, jo, a pak jede prodat tamhle na trh a vyděláte z toho 100 korun, jo, tak ten stát vám řekne, no, tak naval, my chceme 50 100 daň, dej, no, tak zaplatíte daň. A teď si vemte, že ta 100 koruna, ten stát vás vlastní podle mezinárodního práva, podle vlastně námořního práva, vás vlastní jako otroka pomocí rodného listu, jo? Tím se na vás klade nárok, vy pak tím, že svoje dítě mu dáte rodný list, tak s tím souhlasíte a tak dál. A on do vás, vy jste vlastně lidský zdroj, jo? Vy jste něco jako briketa, nebo já nevím, cihla, no, jasně, ve velkém domě.
A teď on do vás investuje peníze na vzdělání, na vaši ochranu, na ochranu vašeho domu, aby neschořel, a tak dále, a tak dále. A teď přijde nenažená korporace, banka, developer, já nevím kdo, a teď řekne, prosím vás, já bych si rád půjčil tady toho vašeho človíčka, šlo by to? A ten stán řekne, jasně, půjčte ho, jasně, hele, nevadí, on si ty daně zaplatí sám. Co to je za logiku? Proč má platit daně ten člověk? Proč? Teď on vytváří hodnoty. To není ta korporace. Korporace jenom využívá hodnoty, které on vytváří tomu, aby generoval zisk. Takže kdo by měl platit daně? Korporace. Firmy, potom to má logiku. Tak, a ne člověk, firma ne má člověk. Platit daně státu za to, že vydělává na lidským zdroji, který stát, o který stát pečuje. Jo? Takže přímá daň ze závislé činnosti je proti lidstvu, je proti ekonomice, je i proti těm korporacím. Představte si to, že byste zrušili daň z příjmu ze závislé činnosti. Kolik ten stát ztratí? A všichni si myslejí, já tady živím ten stát. Jo, to slyšíme, že jo, často, teď my vás živíme, ty politiky, že jo. Ne, není to pravda. Pavle, počkej, tohle je hrozně důležitý, nech ano. Mě dopovědět, Pavliku, moc tě prosím. Ano, jenom dokončím tu myšlenku. Teďkom vem si, že ten stát náš má 1,3 bilionu korun prostě rozpočet. Kolik se vybere od těch obyčejných lidí? Nějakých 70 až 120 miliard. Miliard. Když sečteme OSVČ a zaměstnance, jo? Takže 0,0 prd. Zaměstnanci samotný asi 70 miliard. Takže to nic není. Czech Invest rozdá 300 miliard ročně a dělá přesně to, jo, že prostě tvrdí, že motivuje jako ekonomiku k lepším výsledkům tím, že rozdává prachy a pak máme lepší HDP. Je to samé jako s těma uprchlíkama. Jo, je to úplně to samý, akorát, že to rozdává firma. Hele, a teď si vím, že... já už to dokončím, prosím. Jsem tomu chtěl říct. Těch 70 miliard je úplný prd do Šumavy, jo, který je naprosto k ničemu. Ale teď si představ, víte, co by se stalo, kdyby těch 70 miliard, to znamená těch 15% z vaší výplaty jste nezaplatili, co se stane? No, koupím si víc cigár, budu víc cestovat, koupím si flašku, na kterou nemám, no, možná pojedu s dětmi na výlet, koupím jim dárky, tohle, co se stane? Rozjede se ekonomika jako svině. A to globalisti nechtějí. To globalisti nechtějí, protože těhle 15%, některé daně, třeba ve Švédsku, no, tady u nás už je to taky asi 80% ta daň, jo? Ve Švédsku 65%, jo. Ale ty daně totálně likvidují ekonomiku v první řadě, takže likvidují nás všechny a drží nás jako otroky na úzdě, aby my jsme nebyli bohatí. Poslouchejte dobře. Aby my jsme nebyli bohatí. Samozřejmě, tady takže to všechno funguje. Donuťte svoje vlády zrušit daně z příjmu ze závislé činnosti a všechno se otočí. A do pár let tady máme ráj, ale no. To se nestane. Úplně no? asi by tak nebylo. Nezapomeňte. Úplně asi tak by to nebylo, Pavle, já si myslím, že to bylo ještě jednodušší, ale jenom jsem chtěl říct si k tomu, k té přímé dani, jo, nezapomeňme, co je přímá daň a co je nepřímá daň. Závislé činnosti, pozor. No, ne, jde o přímé daně obecně. Přímé daně, to je prostě jasný, a nepřímé daně, to je DPH a spotřební daň, jo, to je nepřímá daň. Ale z toho... Na tom DPH by stát vybral mnohem víc. Samozřejmě, že by vybral mnohem víc. Když já ale... 15% utratím za cigára, tak jenom na daně z tabáku, jsou... daně z DPH a tak dále, tak ten stát vybere víc. No, on vybírá takže i... korporace prodá víc cigár, stát vybere větší prachy a já se mám dobře. Pavle, to je sice pravda, ale jenom řeknu takovou perličku, jo, svým způsobem. Dneska existuje tolik institucí, tolik brňáků, finančáků, já nevím všechny, ty lidé, kteří se zabývají výběrem a který kontrolují výběr přímé daně, tak ty stačí sami spotřebovat. No ale počkej, právě to je ten problém, víš kolik jich je? No teď právě, představ, že jich hrozně firm je míň, firm je míň než těch lidí. A kdyby si vzal tyhle lidi, jo, a vzal jich třeba 10%,
ty překlenul na výběr daní s firem, takže aby si pánové místo Mercedesů, jo, ve kterých se vozili prdel, konečně třeba platili výplaty lidem, jo, včas, jo, a tak dál, tak by mohli třeba jezdit Škodovkou a lidi by mohli mít svoje platy, protože by stát na to dokázal velice dobře jako držet oko, jako to bylo třeba za první republiky. Jsi nedovolil, ty jsi měl vlastně úředníka, který byl víc jak tvůj účetní, jo, a jsi nedovolil něco nezaplatit, jo, jenže to fungovalo, jo, a v té Americe to fungovalo dvakrát tolik, protože když jsi neplatil daně, ty jsi prostě někam šel makat, dostal si prachy, hotovo, ty jsi prostě utratil. A na tom všichni vydělávali. Počkej, patrně si úplně dost dobře nepochopil, co jsem chtěl říct, nebo jsem to řekl špatně, já to řeknu ještě jednou. No. Vybere se nějaká část přímých daní, mimochodem je to mnohem míň než těch nepřímých, ano. Ty instituce, které mají za úkol vybírat, kontrolovat a vůbec celou tu agendu a tu správu těch přímých daní, vyberou zhruba tolik, kolik se těch daní vybere. Ano, a ti to sami taky spotřebujou. Ten moloch je tak velký, že stát to nemá nic, že vlastně ty přímý daní spotřebujou, o tom se nikde moc nemluví, ale myslím si, že někde byla takový výzkum, že vlastně ty úředníci, ty instituce, kolik vyberou těch přímých daní, tak je sami spotřebujou, takže stát to nemá nic. Stát žije pouze z těch nepřímých daní, ano, což jsou ty DPHčka, spotřební daně a všechny tadyhle ty věci, které průběžně... Tyhle daně jsou tady totiž jenom proto, aby nás drželi při zemi, aby náhodou my jsme neměli peníze, protože co bychom pak dělali? My bychom třeba nechodili, pozor, my bychom třeba nemuseli chodit do práce, nebo bychom mohli chtít víc peněz za tu práci, anebo bychom fušovali do politiky. My bychom měli peníze na politiku a na vlastní strany a tyhle věci, no a to se nedělá, to my bychom tady už neměli jako ten svůj píseček, rozumíte? To už by tady nebyl jenom Babiš, jo? To by tady Jirka mohl být normálně v parlamentu a to by to lítalo. Samozřejmě. Samozřejmě. Takže jsme u toho, že paradoxně, kdyby se zrušily tyto daně, tak najednou by, já nevím, 100 000 úředníků nebyly k ničemu. Ne, to není pravda, Pavel to říkal, že kdyby se zrušily tyhle daně, tak se to převede na ty korporace a ty nadnárodní firmy a tam by byla ta kontrola, tam by se vybírali ty peníze, které utíkají z tohoto státu každý měsíc. Kdo má prachy? To jsou ty, co mají peníze. Oni mají prachy, to lidi nemají peníze. Teď lidi jsou dneska rádi, že přežívají. Každopádně já, jestli bych mohl, pojďme tohle ukončit. Pojďme to ukončit, protože to je fakt nekonečný. Každopádně já bych k tomu dodal jednu jedinou věc. Lidé si musí uvědomit, že největší nebezpečí vlastně předtím, než tohle skončí, je to, že se necháte očipovat. Že vlastně ten čip nebudou peníze hotově a tohle všechno je krok předtím, než přijde ta veliký průser, o kterým se bavíme. Jo, teď jsem si šel pro pas. Vzali mi otisk prstu, dali mi čip do pasu, jo, chtěli mi ho dát do řidičáku a ještě do občanky a říkali mi, ale pane, když nebudete chtít, tak my vám ho nezaktivujeme. Chápeš to? Ten je aktivní tím, že se vyrobí, jako. Ten je sledovatelný z vesmíru, rozumíte? Když si tamhle, když prostě někdo bude chtít, jo, si levo casů, tak prostě oni normálně si voskenujou půl světa dílu během pár minut a zjistí, kolik debilů kde se nachází. Pavle, na druhé straně. A oni mi tvrdějí, ne, to je jako s tím GDPR, jo, a to je jako s těma, jako s tou svobodou a že vás nebudem odposlouchávat a tohle. Ne, to mi ne, ten čip si můžete jenom jako deaktivovat, on tam jako bude, ale nebude funkční. Jasně, hele Pavle, a to je zase jako... To je zase o tom, že to, co zmiňuješ, o čem se celou dobu bavíme, je to jenom a jenom o jedné věci. Lidi prostě tomu věří. Lidi tomu blbý, prostě lidi jsou věří. Blbý, ty vole, jak sud to je neskutečný. Hmm.
Panové, je to, já si myslím, že to bude pro lidi dost nesrozumitelný, protože lidi zdaleko nemají takové vlastně zkušenosti, takové znalosti a je to fakt pro ně dost těžký. Takže je třeba to brát trochu opravdu od těch základů, od těch kořenů, jak to všechno funguje od začátku. Ano, protože my tady opravdu mluvíme už v těch důsledkách, nikoli v těch příčinách. Jo, takže dobře, v Polsku neplatí lidé do 25 let daň z příjmu, aby vůbec pracovali. Jinak by se jim na to úplně vykašlali, ty mladí. No, tak to samozřejmě nás čeká. Prostě ono to totiž nemůže fungovat. Jako, jakmile prostě se snažíš proti tomu bojovat a zavádět ty daně a to, tak jednoho dne to prostě přestane fungovat a už jsme u toho. Už to začíná. No, tak co s tím teď, pánové? Co s tím? No, jaký je z toho východisko? A nebo... Do vzdělání. Prostě lidé se budou muset chtít sami dovzdělávat. Sami, řekl jsi správně, nikoliv, aby právě jak si chodili do těch současných škol, protože ty současné školy, no a to je ten průšvih, protože jak řekneš, lidi se musí vzdělat, tak každý řekne, jo, tak já to dítě dám na tu vysokou ekonomickou nejlépe, že? Protože tam, ano, to je úplně JST super. Zombie. Tak, a to je ten průšvih. Ne, je to samostudium, je to o tom, jaké zkušenosti máte v tom životě a opravdu si dávat všechny věci dohromady. Lidi se musí probudit. Přesně to, co řekl ten Zbigniew Břežinský. Pokaždý, když jsem u tebe v pořadu, tak to opakuju. On, a to je šéf všech těle šmejdů, nebo hlava mazaná těchto šmejdů, on to řekl na zasedání CFR, největší hrozbou globalismu je awakening. Global awakening. Když se probudíte, tak to je první krok k tomu, aby jsme tady tu hrůzu zlikvidovali. No, je to tak. Je to tak, no. I když, jak říkám, ne všechno, takhle, ty jsi říkal o tom čipu, o takových věcech a podobně, že to je jenom špatný. Ono by to nemuselo být špatný, jo, v okamžiku, když by to sloužilo těm lidem, nikoli v těm bankéřům, že jo. To je jako oheň ano, je taky super, bohřeš si na tom párek, ale můžeš s ním zapálit dům, že jo? Samozřejmě. To je to samý. Jde o to, že lidi, když řeknou NVO, tak z toho mají šílený strach a všichni říkají, no to je průšvih jako blázen, ale to NVO, si správně řekl, stejně bude. Ano, ten nový světový řád musí nastat. Je to díky pokroku, díky rozvíjející se technice a vůbec všeho možného. Díky tomu musí nastat ten nový světový řád. Ale základ je, aby byl ve prospěch lidstva, nikoliv k zotročení lidstva. To je ono. O to je tu, myslím, boj. O nic jiného. 1776 a ne 1984. Ano. Jo, tohle je heslo Alexe Jonese, šéfa amerických Infowars. Co se stalo ty 1776? 1776, not 1984. Dobře, co bylo těch 1776 přesně? No to byla americká revoluce, že jo? To bylo prostě založení de facto první zednářskýho státu v dějinách lidstva, kdy ještě zednáři samozřejmě nebyli pod taktovkou iluminátů jako dneska. Jo? To byla skutečně svobodná země Amerika, proto taky neměli daně. Daně se prostě neplatily ve Spojených státech, jo? Protože věděli proč. Jo? A 1984, co to je? To je George Orwell. Ano. Jo? On to i napsal, aby se to možná těm lidem nakonec i zalíbilo, že on byl členem Rhodes Society, mimochodem. On byl taky od globalistů, rozumíte? Jo? Takže jako spousta lidí ho jako cituje. Teď on Česká televize má plnou prdel Orwella, jestli jste si všimli. Jo? Česká televize, já víte to? Tohle, oni nám říkají, no Orwell a tohle, jo, to je varování a tohle, jo, před těma lidma. A teď já jsem na to koukal v té české televizi a říkali, to je přesně varování, teď se baví tam ta reportérka s nějakým chytrákem, jo, nějakým študovaným chytrákem a říká, no a jak je to poučení pro nás? No to je přeci varování před těma dezinformátorama,
jo, co mají ty dezinformační weby. Oni to dokážou všechno. Oni tady zavedli totalitu. Takže oni hajzlové, kteří jsou nástrojem toho orwellovského superstátu světového. Tady je neskutečná schopnost, těchto lidí, oni nejsou žádný blbčí. Jak to dokážou přesně úplně otočit příčinu s následkem a podobně. Masakr. Je to neuvěřitelný. Když jsme u té české televize, Jirko, já nevím, nebo jestli vám to teď právě se rozhoduje v parlamentu o tom, jestli jim schválí ty výroční zprávy nebo ten, nebo něco takového, až už nevím ani, co to bylo. Jde o to, že když by se třikrát neschválila po sobě ta výroční zpráva, nebo možná, že se pletu, ale jde o nějaký ten dokument, tak by to znamenalo prostě pád jakoby vedení České televize, minimálně výměnu a podobně. Což, o což jde mnoha a mnoha lidem, protože víme dobře, co se tam děje za šílené věci. Přeháněj to, začali to přehánět, oni už se neviděli na špičku nosu, no kradou jak straky, nejde. Hele, moci páni, jo, prostě, to už je jak a už to stere všechny, včetně těch poslanců, to je, si to chtějí zarazit. To je ten vývoj, jako v tom světě těchto šmejdů, tak i tady, prostě ono se to v jisté chvíle vymkne z rukou a už dál to pokračuje samo, tak jak to bylo nastaveno. Už s tím nejde nic jiného dělat, než pouze přitvrzovat a dělat ještě větší a větší svinstva. Jediná možnost. Nejde říct, tak my jsme dělali blbosti, to nikdo nepřizná. My jsme tak, to by všechny pozavírali a to nikdo neudělá. Takže lze jenom přitvrzovat a přitvrzovat. A to se přesně děje jak ve světě, tak samozřejmě i v té české televizi. Pozavírat je, hele, Sorose, zatykače, Rockefeller, Rothschild, svrhnout anglickou královnu, novou republiku, jo, až bude Anglie republikou, no, jo, já si až myslím, česká televize pojede za svý, jo, až Vatikán nebude mít papeže, protože to bylo naprosto proti přání Ježíše, že jo, aby existovala nějaká organizace, která tady bude křesťany řídit, jo, a až Židi budou mít, až ortodoxní Židi budou chtít svůj vlastní stát, protože jeho existence je proti Tóře, je proti jejich přikázání, proti všemu, existence Izraele. Rozumíte? Až tohle všechno bude, tak bude klid na světě. A ono to bude, hele. A to je přesně to, o čem Pavle mluvíš, to je krok za krokem, taky neviditelný malý změny, jo? Jako je třeba ta česká televize, jo? Jako je volba toho Trumpa, jo? Jako je to, že se dostal, že Putin to tam všechno ovlád, jo? A krok za krokem se to děje, ale mezi tím musí Erdogan dostat přes prdel, muslimové musí dostat přes prdel, musí to všechno proběhnout, rozumíte? Musíme se zbavit těch bankéřů, jo? Musíme prostě, jako vznikne, uvidíte jednoho dne, vznikne celosvětový hnutí. Já ho my to neuvidíme, my to už neuvidíme. No my už možná ne, ale já si myslím, že oni ten nový světový řád fakt udělají a že to bude a že nebude dlouho trvat. A protože to předpověděl Malachiáš, svatý a Nostradamus. Záleží na nás. Pak to spadne. Světový řád bude, jde o to, v čí rukou bude, v prospěch koho bude. Ano, to je všechno. První, kdo se toho chopí, bude tyran, to se vsaď. Tyrani budou vládnout. A právě tyrani vždycky musí, berme to, že jsou to v současné době třeba banky nebo podobně, musí z něčeho mít tu energii na to, aby to mohli dělat. My jim dáváme dobrovolně. Já si myslím, že když takovouhle jednu potvoru umlátíš klackem, takže okamžitě na to místo, protože ty zdroje pořád tam jdou, okamžitě nastoupí druhá. Okamžitě nastoupí druhá. Takže ten drak z toho zjevení. Tak. Mnoho hlav. Ještě, sekneš jednu na rozpůvě. Abych to dopověděl. Ale jak je možné se takovéhoto potvoru zbavit? No když nedostane obživu, výživu, nebude mít peníze, nebude mít z čeho. V tu chvilku to prostě musí vychcípat. A o to tady oni jde. Oni si totiž sami potrhnou stoličku. Oni svý genialitě jsou idioti, protože tím, že oni takhle vytvoří celosvětový krach, tak lidi si řeknou, jo, my vám kašlem na nějaký nový světový řád, protože to samý, co způsobilo náš krach a tu bídu, která tady teď tady je v blízké budoucnosti, tak to samý jste řídili vy, jo, takže my už to nechcem a my si to tady uděláme po svým. No jo. Takže my opravdu musíme jít na dno, dostat se na to dno, dostat na prdel všichni, jo, a pak
to znovu postaje od nuly, ale už bez nich. Tak, to by bylo krásný, nicméně já si myslím, že nejdřív se musí ta bestie vyhladovět nějakým způsobem. A to jedině tak v současné době, protože to všechno stojí na penězích a na moci, tak jedině tak, že nebudou dostávat ty své prý údajně zasloužené peníze za to, že nám je půjčí. Čili podle mě ideální stav by byl ten, že by se, jak jsi říkal ty, udělala ta státní banka, která by začala půjčovat bezúročně. V tu chvíli by nikdo o ty peníze neměl zájem. Ano, nešli by k ním žádný peníze, nešli by k ním žádný peníze tím pádem. Chtěl udělat guvernér minulej, teď přeci říkal, že udělá Českou národní banku, že Česká národní banka zavede vlastní pobočky, že budou půjčovat peníze a tohle. No a netletěl, že? To je samozřejmě, to se nesmí, protože to je přesně to, co je drží u moci. Toto, kdybychom toto dokázali, jdou během chviličku odválu, protože přestanou jim jít energie, peníze a všechno. Oni vyloženě jim to jde z těch úroků, že jo? Tím, že zadluží všechny a berou z toho úroky. Představ si, že by najednou jim nic nešlo. No, bestie... pak na tebe vrhnou válku. No tak, to udělal Kadáfí. To udělají... Ty lidi měli zadarmo elektřinu, zadarmo vodu, já vím. Voda, která se tam cenila zlatem, a tak dále, a tak dále. Víš, jak to bylo zdebí. Já vím. Jak dopadli. Udělej to tady, jenomže, válka v Evropě. Jenomže tímto způsobem se to jenom oddaluje. Stejně to nakonec tak musí dopadnout, ano? Protože nejde můžu? To jak. Ano. Jako, dívejte, prosím, já bych tohle ukončil, co se týče té ekonomiky. Bavili jsme se tady narazil na Českou televizi, takže já bych plynule přešel spíš na tohle téma. Na tu Českou televizi, prosím. Na Českou televizi, protože oni mají, jak říkali, strach, že když se to neschválí, takže tam bude problém. Problém je momentálně v politické straně ANO, která není úplně jednotná. Každopádně já jsem tady našel teď takovou moc hezkou věcičku a to je to, čemu furt věří lidé v tomto státě tím pádem, nebo nejen v tomto státě, ale věří médiím, těm oficiálním. A mně se hrozně líbí tenhle ten nadpis. Fake news, nesmyslné příběhy i bizár nejen o České republice. Projděte si dezinformace posledních týdnů. A tady je úžasná, naprosto fantastická tabulka, nebo takový graf. Ano. A ten graf mluví, a teď poslouchej, to je internet vlastně, že jo, všechno tady toto. A teď si poslechněte, co tam je, jo, a odkud ty zprávy, které jsou teda všechny dezinformační, jdou. Takže podle našich oficiálních zdrojů, Česká televize, zprávy a já něco všechno, takže pravý prostor, 286 dezinformací a fejků, Sputnik.cz, 812 dezinformací a fejků, Areonet, ku podivu pouhých 25 dezinformací a fejků. Nová republika, 187 fejků a dezinformací. Protiprout, AC24 a první zprávy. A to, co tady je, tak prosím pěkně, ty dezinformace jsou o Krymu, o Putinovi, o NATO, negativní zmínky, fake news, dezinformace, manipulace, cenzura, Čína a její politika, Donald Trump, Ukrajina, pozitivní zmínky o Rusku, USA, síla státu, zbraně a technika, Hongkong, USA, negativní zmínky, kritika vlády a vojenské politiky, Irán, kritika státu a vlády České republiky, Blízký východ, Andrej Babiš, Zeman, prostě Greta, Brusel, všecko, vlastně všecko, migrace, Čapí hnízdo, Slovensko, trikolora, všechny tyhle věci se dneska prostě nehodí. Dneska ale všimni se, tohle nazvou jako všechno dezinformace. Ale to, co je v České televizi, co je dneska v novinách, to je všechno pravda. A ty lidi, když si tohle přečtou, tady tohle zrovna, tak oni tomu věří, místo toho, aby se jenom trošku zamysleli nad tím, kdo určuje tu pravdu. Kdo řekne, že toto je pravda a toto je ten hoax, ten fake news, ta lež a ta nepravda. Kdo to určuje?
A oni se tím nezaobírají, oni tohle vezmou jako bernou minci a pak jak stádo tupých idiotů se sejdou na Letné a tam k ním řvou idioti typu Minář. A ty lidi prostě tomu věří. Takže jestliže budou i nadále lidi takhle tupí a budou věřit těm oficiálním médiím, my prostě bohužel, jak řekl Pavel, jeden jak druhý Pavel, my musíme spadnout na ten rypák, my musíme tímto hubou dřít o tu zem, aby jsme pochopili, co je a co není možné. Aby jsme pochopili, v čem spočívá síla lidí. Protože pokud se necháme furt ovládat někým pořád a stejnou 30 let stejným systémem, tak jak můžeme dojít k něčemu novému? Nemáme šanci. Takže bohužel to je přesně to, co se bavíme. Tyhle informace, které někdo... Mimochodem, Infowars na té tabulce chybějí. To taky koukám. No, to je poslední. Divný. A víš proč? Že při posledním pokusu nás do té tabulky vecpat, to bylo při volbě prezidenta, kdy rádobě prezident nevím, jo, mával Demagog.cz a Lidovkama a takhle a všude byly Infowars.cz a tam bylo dezinformační portál, blablabla, Aeronet, tohle, Infowars.cz, počet nepravd nula, počet, jo? Prostě oni dokonce oficiálně tvrdili, že na nás nic nemají, že nezjistili žádný pochybení, ale stejně jsme dezinformátoři. Ale mně se tady na tom líbí jedna věc a to je hnedka to černě tučně vytištěný. Nejčastější české dezinformační weby se v září hojně věnovaly problematice pomníku maršála Koněva. Tak to se mně strašně líbí. Jak to, ty jsi tam přece u toho vůbec nebyl, Jirko, jak to můžeš vědět? Ale, ne, mně spíš jde o to, jakým způsobem, jako co může chtít někdo dělat dezinformace na tom, že maršál Koněv velel prvnímu ukrajinskému frontu, který osvobodil prostě Československo. Jak někdo na tomhle může stavět dezinformace? To je prostě neskutečný. To se mně fakticky líbí. A říkám, když čtu ty jednotlivý portály, říkám Sputnik, Pravý prostor, a říkám si, jak si ty lidé můžou myslet, že veškeré ty zprávy, co tady někdo označí, jsou lež. Já to fakt nechápu. Že ty lidé nedokážou to je prostě záměr, přemýšlet. Opět, to je záměr. No jasně, že to je záměr. Jo, takže Česká televize, prostě to je inkvizice, to je inkvizice dnešní, chápeš? Mm-hmm. Ano. Ano, přesně tak, určují, co je oni pravda, říkají, co není pravda, jo, svět je placatej, jo, podívejte se na Jordána, Bruna, na Koperníka, tohle, jo. Rozumíte, oni řekli, ne, země je placatá, a kdo bude tvrdit, opak toho upálíme, jo, tak dneska je to podobný, jakmile máš jiný názor než Česká televize, tak si dezinformátor, asi nebezpečnej, a platí tě Kreml, když oni o nás tvrdili v té studii, jo, pornoherce Jandy, tvrdili, že nás platí Kreml, že nám dávají peníze, kde to vzal, a že prý mu to poradili tajné služby, se zablábili, jako tajné služby to i hned prostě popřeli při té diskuzi prezidentských kandidátů, že ale jo? To neznamená, že to nebudou tvrdě dál. To neznamená, že to nebudou tvrdě dál. Budou to tvrdě dál. Mě to tady... bláboli, ale lidi tomu věřej. Hele, já chodím do kavárny, já tam mám spoustu kamarádů, který jako přemýšlí opravdu do zatáčky, podle mýho, jo, přesvědčení. Ale co oni vám dokážou obhajovat, jo? To je až obludný a mě je jich líto, já je mám hrozně rád, oni mě možná teď i poslouchají a oni mi to hned vpálej do obličeje, jo, jako až přijdu do kavárny. Ale já tam mezi ně chodím, abych je pochopil, proč oni tomu to? Obludnostem věřím. Ale lze to, ale já s nima o tom diskutuju. Jo, a oni samozřejmě nechtějí slyšet nic, jo, to jsou dezinformace a v čem ty to jedeš. A kdo tě platí? No jistě, protože to je, každý soudí podle sebe, to je prvně jejich,
my víme, že vás platí tyhle ty atlety, kdo tě platí a podobně. Oni to berou podle sebe, protože sami dobře ví, že to prostě, oni to nemohou, nebo to nebudou dělat bez toho, aby je někdo někde neplatil. Když to my to děláme skutečně přesvědčení. Oni ne, oni to dělají kvůli penězím. Ale až přijde ten nový světový řád, tak za tohle se budou lidi zavírat. Jirko, za to, co si předvedl s tím koněvem, až tady bude nový světový řád, tak tě zavřou na 20 let. Já a teď pozor, já si nedělám prdel. Hele, napíšeš článek někam na nějaký web, jestli vůbec bude svobodný web, jestli nebude všechno pod sociálníma sítěma, jestli všechno nebude Google a Facebook, jo, tak se obávám, že jestli někdo napíše nějaký článek, tak ho normálně, vole, zavřou. A dojde i na to, že se bude střílet. Všakož to Pavle, říkal, tady, moment, všakož to dneska říkal na parlamentních listech Rychetský. Četli jste to, no, ten článek? Přesně o tom to tam bylo. Že není možné, že svoboda slova prostě je svatým prostě právem každýho. Ale že není možný do nekonečna toto všechno. Ano, ale, že je třeba toto všechno regulovat, tu svobodu slova, protože ale, není možné. To je blázen, on je komunista zasranej, normálně, co tam dělá? Co tam vůbec dělá ten člověk? Kde se tam vzal? Který no. idiot ho tam dosadil? No já vím, který idiot ho tam dosadil, že jo? No, a kdo ho tam trpí? Který idiot ho tam trpí? No tak jsou tam dosazení na doživotně tadyhle ty soudcové a podobně. No my jsme tam nějak dostali, že jo? No, tady podáží ruku kamarádovi a už jsi ústavní soudce. Pánové, když mluvíme o panu Rychetským, tak já jsem jedno, co jsem chtěl tady trochu probrat, byly ty církevní restituce a to, co se teďka vlastně odehrálo, že ano, teda ano. Vlastně ústavní soud rozhodl o tom, že církevní restituce, by, teda to zdanění těch restitucí by bylo protizákonné. Protiústavní. Ale pan, no jasně, protiústavní. Ale pan Rychetský tak nějak zapomněl na takovou věc, že co se týče daní, tak je tady, jak oni tomu říkají, reciprocita. To znamená, že vlastně, když oni vlastně, že by to jako mělo působit s zpětnou splatností a že to nejde. No tak jako pan Rychetský, nevím, v které zemi žije, ale retroaktivita. Řekněte si, že vláda v průběhu daného roku změní třeba něco v přímých daních a změní to v srpnu, ale ono to neplatí až od příštího roku. Ono to neplatí až teda v tom srpnu nebo od toho následujícího data, kdy to je uzákoněné. Oni to vezmou zpětně, jo? A vy za ten rok vlastně ty daně, jo, to zdanění, třeba přímých daní nové, budete platit od ledna a nikoho to nezajímá. Ale co se týče církve, jo, tady těch církevních restitucí, tak ejhle, tady tohle to nemohlo být použito a vymysleli tuhle tu hovadinu. A co se mně strašně líbí na tom, tak je to, že politici, a to především z řad KDU ČSL, hulákají o tom, jak konečně je to důkaz toho, že my žijeme v právním státě. Takže do té doby my jsme v právním státě vlastně nežili do té doby. To je úplně skvělý. Takže já doufám, že tady tenhle ten bazmek, tady pan Rychetský, konečně otevře zase zpět, protože jako jestliže jsme nežili v právním státě, tak já bych chtěl, aby se znova otevřely takové kauzy, ku příkladu jako OKD, aby byl zavřený Bakala, Mostecká uhelná, aby prostě byli nuceni nahradit ty ztráty. A ku příkladu poslední hrůza H-systém. Protože jestliže jsme to je evidentní příklad toho, že nežijeme v právním státě. Takže to, co udělali s církevníma restitucema, tak nám dali takovou jakoby, podívejte se, my jsme vám vlastně řekli, že teďka už teda konečně žijeme v tom právním státě, ale předtím jsme nežili. Co tím jako vzkázali tomuhle z tomu národu? To je neuvěřitelné. Ale to já jsem se tomu taky svál, protože kdyby jsme měli žít ve státní, teda v právním státě, jo, tak v právním státě by se nikdy nemohlo stát, že by vůbec církevní restituce nastaly. Tak, protože přesně. To je obludný podvod na českým národu. Protože ty církevní restituce, většina z těch majetků, které byly navráceny v uvozovkách církvy,
církvi nikdy nepatřili. Patřili. Patřili přesně státu, tak. Patřili Rakousko-Uhersku a císař pán František Josef, protože v té době hrozně frčela sociální pomoc, jo, a tyhle věci. Bismarck zaváděl první sociální pojištění a tyhle věci, jo. Rakousko-Uhersko bylo snad druhý ve světě, který zavedlo vůbec nějaký pojištění, jo. A jako státní, myslím. Uh-huh. A on daroval, ne daroval, pronajal bezplatně na dobu neurčitou, znamená na věky věků, církvi, ty statky, polnosti a všechno, za to, že se budou starat o chudý, o starý, nemocný, jo? A co dělá dneska církev? Šuká děti! Je to tak. Přesně jo? Tak. Za tyhle ty majetky, co s nima dělá? Půjčujou na všechny ty levárny, financujou války v Sýrii, financujou ISIS, rozumíte? Celá římská církev je zlo, je postavená na utrpení milionů lidí upálených, postojí na upálení mistra Jana. Teď kurva, už od 15. století víme, co to je za hydru. To je ta přetvořená římská říše, to je ta děvka z apokalypsy svatýho Jana, o kterým mluvil svatý Jan teolog, to je ta děvka, která se koupe v krvi svatých, rozumíte? Jo? A oni jí to dají, normálně jí to dají, prostě něco, co jí nepatří. A víte proč? Protože Kalousek a TOP 09, kterou tím financuje, Kalousek za to dostal 5 miliard korun. A to víme, protože nám to prozradila jeho sekretářka, která u toho byla. 5 miliard korun dostal, zmrt. Proto, a on to rozdal mezi ty poslance. On to normálně rozdal mezi poslance, aby to podepsali všichni a pak si s tou udělal kampaň a myslel si, že bude mít Schwarzenberga na Hradě. Tak, ty jsi se hodně rozdováděl, Pavle. Já jsem prosím, strašně ačvaný, prosím, úplně. Prosím. Ono se teď ukazuje, právě k tomu jsme se vůbec nedostali, právě na tom, jak se proflákly ty odposlechy na tom Slovensku, jak to ve skutečnosti celá ta mafie, a tam je to už úplně jasný a neoddiskutovatelný, že to takto prostě funguje tímto způsobem. Funguje. Že si prostě koupí ty lidi a pak to tam mají jako kompro, pak si schovávají kompro materiál, takový ty vlivní lidi, na ty různý poslance a na ty různý, který mají možnost rozhodovat o tom, kdy, co, komu přiklepnou a podobně. Takže si to schovávají a v případě, že něco nějak se postaví nebo co ten dotyčný člověk, no tak to prostě na něj vytáhnou. Udělá ale se Pavle, aféra. Tam je jako to Slovensko. Když to zmiňuješ, tak tam přece je jasně psaný. Ty peníze vlastně poskytla Penta. Ano. Tady tahle finanční skupina. Ano. A ta působí samozřejmě i v České republice. Mm. Takže tady není o čem diskutovat. Já jsem před asi 15 lety seděl v restauraci, já jsem tehdy jel ve velkém biznesu, v realitách, developmentu, šlo mi to tenkrát docela. A takže jsem chodil do, jako vyhledával jsem luxusní restaurace, abych si dodával pocitu sebestřednosti a bůh ví čeho. A sedím vám takhle s přítelkyní, a za náma se posadil pár, evidentně pracovali na soudu, jo, a pán se chlubil přítelkyně s tím a říkal, no, tak teď už to bude jenom paráda, to bude paráda. Teď se jako bavili a teď já jsem jako říkal, o čem se asi tak baví takovýhle jako úspěšný lidi, kteří taky sedí v takové restauraci. Úspěšný. Jo, jako znáte to, jo, babský ucho, jo. A postupně z něj vypadlo, že tenhle ten člověk teď jako pracuje pro nejvyšší soud, jo, a že teď už nebude problém zařídit spoustu věcí, jo, že sice to bude stát hodně peněz, protože se to musí rozdělit mezi hodně lidí, ale že on jako to dokáže zmanežovat, jo, a tak pološeptali si, a já jsem to celou dobu poslouchal, a říkal si, cože, a teď jako jsem, tak jsme se o tom s přítelkyní tenkrát bavili, jako jestli to taky slyšel, a on jako, že ne, že moc ne, že neví, o co jde a tohle, ale, takže já už jako
já k tomu ani tu slovenskou kauzu nepotřebuju. Jo. Jistě, že... Takhle to prostě funguje, přemýšlející lidé k tomu nepotřebují takovéto kauzy, že jo, samozřejmě, my to víme dávno, ale teď jde o to, aby to pochopili i ty ostatní, jak to ve skutečnosti všechno funguje. Máme tu telefon ještě, Čestmíru. A Čestmíre, prosím, rychle, už je skoro konec. Tak kluci, Pavle, Jirko, prosím vás, zítra má ještě Pavel Hlávka taky pořád. Prosím vás, ještě tam budeme pokračovat, protože teď jste tady řekli tolik pravdy a tolik skutečností, že já jsem chtěl reagovat a radši bych reagoval zítra i u panu Richteckém, jo, co vlastně prováděl v roce 1989 a tak dále. Mm-hmm. Takže lepší by bylo, kdybyste zítra se teda připojili k tomu pořadu, jak bude mít Pavel. Zítra od 5 do 6, jestli na to přijde, jestli byste chtěli ještě něco říct, protože pak už to máme zase něco jiného. Jo. Pánové, je mi líto, ahoj, já bohužel mám povinnosti v našem sportovním klubu. Nevadí. Moji kamarádi z našeho sportovního klubu, sportovci by mi já to... Já si myslím, to že si toho dneska řekl, že jsi se neuvěřitelně rozčíl, neuvěřitelně naštval. A to se bál, a bral jsem vám a to slovo. Se bál, že nebude mít co říct. Pak nepustí ke slovu nikoho. Ano, to je normální. Jestli můžu, Pavlíku, jestli můžu. Ano, prosím. Já říkám, to je přesně ono. Pavel je velice chytrý a inteligentní člověk a tím, že on, říkám, jede tady v těchto věcech a dozdělává se, je sečtělej, tak říkám, já ho hrozně rád poslouchám. Vím o tom, že prostě on tyhle informace má. Vím o tom, že vlastně prakticky, co jsem od něho slyšel, se stalo, vyplnilo a je pravdou. Takže já jsem rád, že jsme se tady pokecali. Škoda, že se nemůže zítřka teda zúčastnit. Já se ještě s tebou, Pavle, potom domluvím, můžeš, jestli jo nebo ne. Mm-hmm. Já jestli můžu ještě na závěr jednu věc. Ano. Ta věc se týká demonstrace 28.10. Já ze Zdenek Chytra, Ivanka Schneiderová, tradiční rodina, spolek Česku a Respekt, pořádáme 28. na Klárově občanský scuk, takový občanský rande. To není demonstrace, protože zaprvé chceme oslavit vznik Československa a teď k tomu vlastně chceme napojit dvě věci, které jsou velice ožehavé, a to je rozhodování dneska v poslanecké sněmovně v našem parlamentu, co se týče manželství pro všechno. Já neříkám pro všechny, ale pro všechno, protože to, co se do toho dá zahrnout, to si nikdo nedovede představit a ta protistrana to naprosto odmítá. A potom Istanbulská úmluva. Jsou to dvě věci, které se teď snažíme dostat do poslanecké sněmovny, i ten pohled právě těch lidí, těch, co zažívají denodenně, ty chodí do práce, vychovávají děti, strasti ve školách, ve školkách a tak dále a tak dále. Víc moc dobře, co se jedná, co se týče manželství a tak dále a tak dále. Takže já bych byl velice rád, kdyby dneska lidé, co nás poslouchají, tuhle informaci dále sdíleli. Je to na Facebooku, na stránkách u Zdenky Chytry, je to u Ivanky Schneiderové, to je tradiční rodina, která je, to je další neuvěřitelná ženská, prostě, která do toho investuje svůj čas, finance, prostě takovým způsobem, že se to opravdu daří se tady tyhle věci dávat jakoby v informace. Protože Zdeněk Chytra, s čím zase přišel, co se týče právě manželství pro všechny, pro všechno, jak říkám, takže pro všechny, tak tam jsou neuvěřitelné věci, kdy se píše o tom, že se zruší vlastně rodiče, jo, bude to rodič jeden, rodič dva, kdy se vypouští z některých odstavců muž a žena, jo, prostě nahrazují se tam různá slovíčka, aby se ty slova dali implementovat na opravdu širokou skupinu lidí. Prostě je to neskutečný hnus. A na to je teď i přes ty všechny informace, co jsme dneska sdíleli, slyšeli, co jsme si povykládali, tak je teďka potřeba se opravdu zaměřit na tohle, aby lidé si uvědomili, co tohle vlastně obnáší, co by znamenalo, i když oni popírají česká média všechno, že, jo, že manželství by, že funguje v těch ostatních státech a tak dále. Já bych řekl jenom takovou věc,
když to tak strašně všechno funguje, tak určitě mají ty západní země vyřešenou otázku vlastně stárnutí populace, porodnosti, nových dětí, nepotřebují imigranty tím pádem na zaměstnanost, protože oni to mají vyřešený tím manželstvím pro všechny. Jo, prostě ty problémy v té společnosti se tímhle vyřešily. No velký kulový. A všechno to směřuje prostě, tyhle věci směřují k jedné věci. A to je odporný biznis. Odporný biznis, který především pojede na dětech. Jo? Surogátní mateřství, kliniky, jo? Reprodukční a tyhle věci. To je tak něco strašně nebezpečného, že já říkám, opravdu apeluju na všechny dneska posluchače, najděte si, já totiž nemůžu, jsou blokovaný až do 20. října, najděte si tyto informace na stránkách Zdenka Chytry, Ivanky Schneiderové, podívejte se na tu událost, na ten Klárov toho 28.10. a sdílejte to. Je opravdu potřeba, abyste ty lidi tam dostavili, aby nás byla trošičku větší počet. Následně bude to i docela zábavný, budeme mít lampionový průvod a projdeme se na Hrad, jo, prostě na Hradčana. Tam to ukončíme. Každopádně ty informace, které tam uslyšíte, nebudete věřit těm věcem, co uslyšíte. Proto říkám, jestli můžu, znova opakuju, 28.10. od 15.00 na Klárově v Praze. Všechny vás srdečně zvu i na ten lampionový průvod a i se světelnýma balónkama. Tak ne jinam, ale na Klárov, jo? Protože to bude ještě mnohem víc všude. Nemá smysl s někým se tam dohadovat a prát, jo? Takže si to uděláme takto. Dobře, panové, přetahujeme už, takže já to ukončím. Bylo to dneska velmi rozvířené, velmi takové. Hlavně Pavel se tam hodně rozčiloval. Tak Pavle, uklidnit se před spaním, aby si hezky usnul. Já se s tebou taktéž loučím, můžeš se rozloučit s posluchačima a divákama. Pavle? Ahoj, milí přátelé, nespěte na Vavřínech a zároveň se snažte trošku probrat, jo, z toho zlýho sna, protože to je jediný, co nás zachrání, celou planetu, jo. Říkal to i Březinský, takže jako něco na tom bude, jo. Jasně, když ten to říkal, tak to musí i pravda. To je jako když to říká Česká televize. Tak jo, já se taky loučím. Jirko, ahoj, děkuju. Děkuju, Pavle. Já jsem rád za Pavla Krejčího, děkuju posluchačům, jsem rád, že poslouchali určitě, že se někteří i dívali a jak řekl Pavel, je to jenom o nás, je to jenom na nás, je to o naší selským rozumu, o tom, že se my začneme dovzdělávat. Mm-hmm. Bez toho, že nezačne každý sám u sebe, žádná změna nebude. Takže tak. Přátelé, jeden za všechny a všichni za jednoho. Naschledanou. Naschledanou, dobrou noc, mějte se moc hezky a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Jsme tu pro vás, skutečně.